Takže Naomi Kleinová je známá kanadská novinářka, aktivistka a dokumentaristka, která současně přispívá články do renomovaných časopisů jako New York Times, Guardian, a současně píše knihy. Má takové cykly, po 5 až 7 letech se vždycky zaměřuje úzce na nějaké téma, a výsledkem je vždycky nějaká objevná analýza. Jsou to většinou věci, které jakoby vyhmátne mezi prvními jako z těch společenských trendů, a teprve když si tu knížku její přečtete, tak najednou vidíte, aha, tady opravdu došlo k pojmenování něčeho, co tady reálně funguje, jenom to ještě nikdo nepojmenoval. Kromě toho se věnuje takovým aktivistickým hnutím a iniciativám. Jednou z nich je právě Leap Manifesto, manifest skoku, který je ten manifest součástí knihy, je na samotném konci. A ještě takovou další ekologickou iniciativou je 350.org, myslím, že i v téhle iniciativě je. A co se týče té knihy, tak byla napsaná, já ji radši řeknu název, nestačí, a podtitul velice výmluvný, jak se bránit Trumpově šokové politice a vydobít se svět, jaký potřebujeme. Tahle kniha vznikla ve velice krátké době, zajímavé, jak ty ostatní vznikaly opravdu po dobu 6-7 let na základě nějakého výzkumu, tak tahle kniha vznikla velice rychle. Jako odpověď na zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem v listopadu v roce 2016. A vznikla takhle rychle proto, že vlastně Donald Trump, aspoň jak to vidí autorka, je završením všech těch trendů, které ona celou tu dobu sledovala. Ona ho vlastně předpověděla, ona vlastně ukázala, že všechno, co za posledních 30 let ona sleduje jako negativní projevy, negativní trendy západní nebo konkrétně americké politiky a společnosti, on stělesňuje. Je to vlastně takový, ona tam říká, je to takový Frankensteinovo monstrum sešité z těch nejhorších trendů uplynulých desetiletí. Proto ona vlastně na to byla už připravená. Ona už mohla jenom sypat to, co věděla, co měla nastudované, napozorované, a výsledkem je taková velmi, velmi živá, velmi čtivá kniha, která opravdu vám ocípá před očima, a není to moc radostné čtení. Potom se k ní rozebereme si ještě blíž. Teď bych krátce představil přeci jen tu novou edici. Ta edice se jmenuje Crossover a představuji vám hlavně proto, že je dobré vědět, že tahle ta kniha vlastně zapadá do nějakého koncepčního rámce celé té ediční řady. Ta ediční řada bude sledovat populárně naučné texty z autorů z různých oborů, který sledují právě krátkodobý, střednědobý nebo dlouhodobý trendy, ale všechny mají společné to, že nějakým způsobem teď zasahují do naší sociální reality, a teď je velice palčivě všechny cítíme. Ať už to jsou třeba digitalizace a její dopad na vliv na trh práce, nebo takový střednědobý trendy jako právě eroze důvěry v demokracii a následný populismus, a nebo opravdu ty dlouhodobé, spjaté skoro s dějinami civilizace, jako je třeba ekonomická nerovnost. To není úplně nový fenomén, je tady s námi opravdu, je to DNA naší civilizace. A všechny tyhle trendy se teď spájí do nějakého celku a tvoří atmosféru, ve které momentálně žijeme. A v té edici bychom je chtěli sebrat a soustředit na jedno místo a vytvořit takovou knihovnu nebo takovou řadu, kde by se ta debata sledovala, a současně bychom se mohli, působila by i jako archiv, že bychom se
mohli vracet k těm jednotlivým momentům a titulům a sledovat tu debatu dál. Tak a já už bych skončil pomalu a otevřel bych naši debatu otázkou nejdřív, čím vás dva ta kniha zaujala, než se potom dostanu. Proč jste si vybrali zrovna? Je potřeba říci, že režisér Petr Zelenka je kmotrem té knihy a patronem celé edice. Což vlastně, dobrý den, dobrý večer. Což znamená jenom to, že se nějak snažím tu knihu maximálně šířit a doufám, že takovýhle akci k tomu přispějou. Ta kniha pro mě není jenom jedna z řady analýz té současné situace nebo současné krize toho systému celosvětového, ale hodně se z toho vymyká jednak přesností té analýzy a jednak tím, že vlastně nabízí nějaké řešení. Dneska se autoři strašně bojí nabídnout jakýkoliv řešení, protože se bojí, že budou odmítnutý s tím, že takové řešení nemůže fungovat. Součástí té knihy vlastně v tom závěru je vlastně taková velká odvážná myšlenka, že my musíme být schopní si snít určitou utopii v současné době. My nemáme recept na to, jak vyřešit to, co se děje, ale ona si všímá toho, že my jsme vlastně ponechali to utopické uvažování, to pozitivní utopické uvažování úplně té druhé straně. My jsme to přenechali zcela tomu nepříteli. Jo? Čili ty vlastně utopický sny dneska v té společnosti na celém světě sní jenom to 1% těch nejbohatších lidí. Jo? A oni mají svoje utopie, které samozřejmě jsou v rozporu s tím, jak ten svět může fungovat a eventuálně by ten svět zahubili skutečně. A těch 99% lidí pod nima vlastně jakoby nemá právo si snít nějaký ten svůj sen. A to právo vlastně je jim odpíráno, protože se tvrdí, že to nebude fungovat, nebo že už se to tady zkoušelo a nefungovalo to, nebo z různých důvodů. Ale tohle je součástí té knihy, že nebojte se představit si ten svět jiný, lepší, ne jako recept, který bude fungovat, ale jako myšlenkový koncept nebo jako naději v podstatě. No, ten prvek té naděje a odvahy uvažovat spontánně, utopicky, tam je a je strašně důležitý. A samozřejmě jádrem té knihy je to, že jiný svět je možný a je možný si představit jiný uspořádání společnosti, než jaký tady je. V Čechách samozřejmě obrovský handicap dědictví komunismu, socialismu. Já jsem to zažil a vím, jak velký handicap to je, protože to ovlivňuje samozřejmě výrazivo. Je těžký používat určitý výrazy, které byly zdiskreditované prostě 30 let zpátky nebo 50 let zpátky. Jsme na tom hůř ještě než je ta Jižní Amerika, která prožila v podstatě velký socialistický revoluce, ale úplně jiným způsobem, takovým tím aktivním způsobem. A ten jazyk tam nebyl tak zdiskreditovaný tou levicí jako u nás. Takže tady, když budeme mluvit o tržním fundamentalismu, což je velice přesný popsání toho, co, jak dneska vypadá ten systém, to je tržní fundamentalismus, nebo zbožní fundamentalismus, kdy teda zboží bylo povýšeno na Boha, tak už ten výraz zavání nějakým levičáctvím, že? Ale je to výraz teda Josefa Stiglitze, který dostal Nobelovu cenu za ekonomii. Ale jo, máme problém prostě i v jazyce, jak pomenovávat věci a jak kritizovat současný globální kapitalismus, z jakého pohledu, z jaký pozice vlastně. A ona to nebude jako levicová pozice, protože nebude to jako komunistická levicová pozice, bude to nějaká jako nová levicová pozice. Takže to je problém Čech nebo postkomunistických zemí, že určitá retorika, určitý postoje byly zdiskreditovány. Ta Naomi Kleinová tam má ještě jednu strašně podstatnou myšlenku. Ona se shoduje, asi se všichni shodujeme na tom, že krize tady budou tady ekologické krize, budou tady přírodní katastrofy, budou tady krize různých systémů a krize hospodářské. A ona ale přichází s tou myšlenkou, že těm krizím nebudeme čelit jednotně státy nebo svět, ale že tyto krize, a už v minulosti to dokázala, byly vždycky zneužity tím systémem proti lidem.
Jo, a to je strašně závažná věc. Ona si všímá vlastně od nějakých 70. let Chile a tak dále, toho, jak byly přírodní katastrofy a společenský převraty vždycky zneužity tou vládnoucí garniturou v prosazení tvrdších kapitalistických opatření. Pro nás asi nejznámější případ privatizace Polska, prostě po 89. Jo. A tomu se věnovala její předchozí kniha Šoková doktrína, kde dokazuje, že vlastně kapitalismu, nebo tomu, no musím je to nějak nazvat, teda globálnímu kapitalismu, se daří nejlíp ne v časech demokracie, ale v časech krize. Jakýkoliv krize. A v dobách nějakého šoku. A že ten systém rád generuje šok a krizi, protože tam se vlastně občerstvuje ten systém a přitvrzuje. Jo, a uváděla tam různý případy, kdy prostě udeří tsunami na pobřeží Srí Lanky a tam se zprivatizují prostě oblasti a postaví se tam pak hotely, nebo udeří hurikán Katrina na New Orleans, kde se zruší veřejné školy díky tomu a tak dále. Jo, a ten systém to nikdy nevyužije k tomu, aby těm lidem bylo líp, ale vždycky přitvrdí. Protože řekne, tohle je výjimečná situace, tady neplatí pravidla, které dřív platili, tady neplatí teďka úplně demokracie, to je nouzový stav a pojďme v něm teda jednat rychle a pojďme teda se neřídit demokracií a parlamentem, ale pojďme rychle provést nějaké opatření. To, co se tady stalo vlastně po 89. po konci vlastně socialismu, se k tomu dá taky trochu přirovnat v podstatě těch pár měsíců po té sametové revoluci. Tady bylo určitý vákuum, nebyl to nepříjemný šok, byl to jako příjemný šok, ale stejně byl zneužitej k tomu vlastně, aby se prosadili opatření, kterých jsme pak litovali a litovali jsme toho, že nebyly prosazeny pozdějc už vlastně na bázi nějakých zákonů. Takže tady vlastně předběhla reforma ekonomická, zákonodárství a docházelo skutečně k obrovským ztrátám finančním a morálním. Jo? A byl to přesně tenhle ten případ, že Klaus tvrdil, pojďme rychle privatizovat některé věci, protože se to musí udělat rychle. A on správně věděl, proč to dělá, protože později by ta privatizace vypadala jinak, byla by pozvolná, byla by s větším rozmyslem dělaná a jako ten stát a ta země by z toho měla víc. Jo. No a tohle je strašně důležitá myšlenka tý Kleinový, když říká, že zvolení Trumpa samozřejmě bylo šokem, ale opět je to ten šok nebo stav šoku, který nebude řešit celý svět stejně, ale bude to opět zneužito teda vládnoucími garniturami nebo korporátními garniturami k tomu, aby se přitvrdilo. Jo. No ona právě říká, teď je naším úkolem vlastně nebýt neustále v tom šoku, v tom stavu šoku a nebýt překvapován a nebýt ve stavu paniky, když se něco stane. Trump neustále vydává nějaké prohlášení, které si odporují vlastně a vlastně úplně jedno, co dělá. To je člověk, který vlastně šíří chaos a nestabilitu do celého světa, neguje vždycky svoje vyjádření z minulého roku nebo tak. A vlastně ten výsledný chaos se snaží zase ten americký korporát využít pro sebe. A ona říká, naším úkolem je vlastně se nebát a pomenovávat ty věci a nebejt vlastně ve stavu neustálého úleku z toho, co se zase stalo, ale ty věci předvídat a využívat je zase na ten náš tlak, aby my jsme tlačili taky na ten systém. A ten tlak jediný možný v podstatě jsou občanské iniciativy. No. Jako už ona je velice skeptická vůči parlamentním stranám. Je to Kanaďanka žijící v Americe, takže zná oba ty systémy, ale je teda vůči nabídce politických stran v té oblasti, odkud pochází, velice skeptická. Já myslím, že tu skepsi s ní můžeme sdílet. Takže, no. Tak jo. Já jsem se k těm už jednotlivým tématům chtěl dostat později, protože ono vlastně námi Kleinová říká, že ty tři hlavní trendy jsou právě taktické využívání šoku k mocenským účelům,
svět značek, vstup soukromé sféry do politiky a popírání klimatických změn. To je takový konglomerát těch hlavních. Tak já jsem je chtěl jakoby vzít po jednom, tak ještě ale dám systematicky. Tak já stručně řeknu, co mě zaujalo na té knížce. Podle mě, já začnu překladem, to jsem si tady říkal předtím, a to se většinou mý kamarádi překladatelé vždycky na to upozorňují, že ten překladatel jako by neexistoval. Je to někdo, kdo tam je napsán, že v tiráži, ale moc se o něm nemluví a myslím si, že třeba zdůraznit, že ten překlad se povedl a je to pěkný překlad, to se často se nestává vždycky. Můžete si koupit často knížku přeloženou do českého jazyka, která není srozumitelná, a tohle to není případ téhle té knížky, tak to mě zaujalo. A hned, jak jsem to začal číst, že ten překlad se povedl. Ta knížka vlastně pro nikoho, kdo sleduje tu kritickou diskusi toho, co se děje na poli globálního kapitalismu a nejenom tam, taky klimatické změny už tady byly zmíněny a tak dál, nepřináší nic moc nového. Z hlediska obsahu, když jsem si četl jednu z recenzí na tu knížku, myslím, že to bylo v Guardianu, tak ten recenzent tam docela hezky napsal, že to je takový the best of Naomi Klein, že vlastně jakoby každá ta kapitola se dotýká jedné z těch otázek, které se týkala předtím ta tlustá knížka, že jo, ten svět značek, no logo, tohle mění všechno, klimatická změna. A tyhle ty vlastně témata se objevují znova tady v téhle té knize a objevují se tam v nějakém zhuštěném podobě a taky na pozadí toho, že teda Trump vyhrál volby a tím vlastně se stává tím hlavním nepřítelem, vůči němu se ta knížka, ta pozice, kterou se snaží ta Kleinová formulovat, vymezuje. Ta knížka mě zaujala taky tím, když už se dostávám k obsahu té knihy, že je přístupná, že vlastně podle mě neříká skutečně nic extra vůbec nového a ani poprvé, ale říká to takovým jako velmi přístupným způsobem, který se dá jednoduše sledovat, nastoluje důležité otázky způsobem, o kterým se dá dobře diskutovat a nemusíte s ním ve všem souhlasit. To celkové zrámování té knížky podle mě někdy není úplně přesvědčivé, implikuje jakési spiknutí globálních kapitalismů proti lidem a to si myslím, že je něco, co se musí prodiskutovat hlouběji a nevzít to jenom tak, že to tak je, protože to ta druhá strana, která skutečně existuje, ale okamžitě použije na to, aby vás v té diskusi nějakým způsobem diskreditovala, udělala z vás spikleneckého teoretika a tím nikdo z nás nechceme být. Ona potom v té knížce na jiných místech zdůrazňuje, tak jak jste říkal, taky ví, že to je systém a že to má, jako je to ten svět má nějakou jako systémovou charakteristiku nebo systémové charakteristiky je to něco, do čeho se rodíme, něco, co nás nutí žít na život určitým způsobem, něco, co se tváří jako přirozené. A to je taky důležité, v té knížce se mluví o nějaké imaginaci, to, co taky zmínil Petr Zelenka, o tom se taky v našem prostředí vůbec nemluví takhle hezky, právě o té schopnosti představit si svět nějakým jiným způsobem, upozornit na to, že ten svět, ve kterém žijeme, není jediný možný, že to není nějaká přirozenost, něco, co takhle musí být, je to něco, co všichni chceme tímhletím způsobem, ale naopak v té společnosti existují různé skupiny, různé zájmy, různí lidé a ten svět možná není dnes nastaven tak, že tyhle ty zájmy nějakým způsobem už to vztažňuje a dává do souladu a vytváří nějaké prostředí pro to, aby velké množství lidí mohlo žít smysluplný život. Já bych tady skončil, nechám to pak na ty konkrétní témata. Tak jo, tak já bych tu první otázku spojil i s ukázkou z knihy, kde jsme si taky něco přečetli. Protože já bych se vrátil k těm čtyřem bodům, těm čtyřem trendům, které Kleinová pojmenovává, klimatická změna, šoková doktrína. Tak první a nejdůležitější z nich je, že vlastně vstupem Trumpa do politiky vstupuje soukromý sektor a naplno ovládá vlastně státní strukturu a dosazuje ji jinýma kamarádama, no, s přízněncema ze soukromé sféry. A aby se to mohlo odehrát, tak kolem vytváří kouřovou clonu a pozornost přesouvá úplně jinam, k něčemu, co společnost zaměstná dostatečně, jako jsou výbušná témata, otázka menšin, uprchlictví, všechno, čím se my tady zabavíme dobře a rozhádáme se a nebudeme sledovat to nejdůležitější, co se opravdu děje, co tyhle lidi u moci opravdu provádí. Takže ta ukázka a pak se zeptám. Nepříliš překvapivě se však žádná velká očista prohnilého systému nekoná.
Trump se svým kabinetem bývalých výkonných ředitelů předělá závratným tempem vládu, aby sloužila jejich vlastním obchodním zájmům, popřípadě zájmům jejich bývalých firem a dalších lidí z jejich příjmové skupiny. Sotva pár hodin po nástupu do úřadu vybídl Trump k obrovskému snížení daní, v rámci kterého by daňová sazba pro velké společnosti činila pouze 15 na místo 35% a vyhlásil, že se škrtá až 3/4 regulačních směrnic. Jeho plán na snížení daní zahrnuje řadu nových skulin a kliček šitých na míru přesně takovým boháčům, jací sedí i v jeho kabinetu, nemluvě o něm samotném. Svého zetě Jareda Kushnera jmenoval Trump do čela pohotovostního týmu, kde se to hemží výkonnými řediteli z velkých společností. Jejich úkolem je vytipovávat další regulační opatření, která by se dala zrušit, další státní programy, které by se daly zprivatizovat a další cestičky, jak by se dalo zařídit, aby americká vláda šlapala jako velká americká firma. Co nám to jenom připomíná? Že vznikl Trumpův kabinet miliardářů a multimilionářů je odrazem jedné prosté skutečnosti. Lidé, v jejichž vlastnictví se nachází ohromující část bohatství této planety a podíl jejich majetku se rok od roku ustavičně zvyšuje, podle posledních údajů neziskové organizace Oxfam, se jmění osmi nejbohatších lidí světa rovná majetku poloviny všech ostatních, jsou pevně rozhodnuti nahrabat si ještě víc. Podle informací televizní stanice NBC News z prosince 2016 činilo souhrnné čisté jmění všech Trumpem navržených členů kabinetu neuvěřitelných 14,5 miliardy dolarů. A to bez započtení majetku zvláštního poradce Karla Aikena, jehož jmění přesahuje 15 miliard dolarů. Klíčové osobnosti Trumpova kabinetu však nepředstavují toliko reprezentativní vzorek megabloháčů. V týmu, který Trump sestavil, je znepokojivé množství jedinců, kteří si k penězům vědomě pomohli na úkor sociálně nejpotřebnějších lidí na planetě i na úkor samotné planety, a to nezřídka v čase nejpalčivějších krizí. Skoro to vypadá, jako by přesně tohle bylo kritériem, na základě které svou funkci dostali. Máme tu bankéře obchodujícího s rizikovými dluhopisy, Stephena Mnuchina, Trumpova ministra financí, někdejšího předsedu a hlavního investora banky One West, takzvané mašiny na exekuce, která po finančním krachu v roce 2008 vyhnala z domovů desítky tisíc lidí. Je tu Trumpův ministr zahraničí Rex Tillerson, bývalý výkonný ředitel ExxonMobilu, největší soukromé naftařské společnosti na světě, která pod jeho vedením desítky let financovala vznik a šíření zavádějících vědeckých poznatků o změnách klimatu a vehementně v zákulisí lobovala proti významnějším mezinárodním krokům na ochranu klimatu, zatímco vědomku se dál vymýšlela, jak oteplující se planetu dál rabovat. V neposlední řadě tu pak máme lobbysty a dodavatele obchodující s armádou a zpravodajskými službami, které Trump v závratných počtech nominuje na posty v obraně a vnitřní bezpečnosti. Takže zatímco nás sérií tweetů a zásobuje něčím, o čem si potom celá společnost vypráví, tak mezi tím pozadí se děje přesně tohle. Najmenovává svoje lidi sérií výnosů a různých opatření, jenom nahrává velkému biznesu, aby se mu dařilo ještě líp než doteď. A ta otázka, my jsme to teda vlastně nakousli, je Amerika, je to ojedinělý případ, tenhle ten vstup soukromého biznesu do vlády, nebo je to vlastně už celkem rozšířený firmy. Jeden z imperativů kapitalismu. Vy máte jako kapitalista povinnost zabezpečit svoje podnikání, jak nejlépe umíte, případně vedení korporace a odpovědnost svým akcionářům, aby korporace vynášela co nejvíc. To je jediný imperativ. A pak, když dojde vlastně ke střetu zájmů a vy budete mít svého zástupce ve vládě, tak ta korporace bude na tom lépe. Čili to není vlastně přestupek v tom kapitalistickém jazyce, ale je to přímo imperativ. Čili buď měj střet zájmu. Trump to dovádí dokonce, ten to dovádí nejdál, protože on sám je v podstatě značkou. Že? To je, o tom pak možná budete mluvit o světě značek a o tom, že to je člověk značka. Je to první člověk značka, který se stal prezidentem Spojených států.
kde on nemá už žádnou podstatu. V podstatě on obchodoval s nemovitostma tím způsobem, že jim jakoby dával jméno Trump těm nemovitostem. No. On už jako ve výsledku vlastně ani nekšeftoval s pozemkama nebo s budovama, ale jenom prodával jméno Trump. Když někdo chtěl mít hotel Trump, tak si od něj koupil licenci na to jméno Trump. A pak měl hotel Trump. A když se stal prezidentem, tak ta značka logicky stoupla v ceně a už se to nedá odlišit. Samozřejmě od sebe, jestli on se dopustil střetu zájmu. Ten střet zájmu je tak imanentně propojený s jeho osobou, s člověkem, značkou, že už se to nedá prostě oddělit. On už se nemůže jakoby vzdát, ani kdyby chtěl jakoby svého podnikání, protože on podniká se svým jménem. Celá jeho rodina je rodina značek v podstatě. Jeho potomci jsou pod značky. Vlastně, jo, to Dceřiné značky. Jo, to je vlastně úplně krystalická podoba toho systému, který vlastně obchoduje s něčím, co neexistuje. Ta otázka mířila vlastně spíš na to, co to umožnilo, že doprosovat to bylo tak, že ten soukromý sektor loboval nebo nějak tlačil na vládu, ale teď už vlastně to ani moc nepotřebuje. No, ale tam psychologicky to je pochopitelné, vlastně, že ty lidi, kteří jsou strašně bohatí, najednou začne jim vadit, že nemůžou přímo ovlivňovat dění v tom státě, že to musí dělat prostřednictvím lobbystů. Vlastně ono je to začne otravovat. Jo, a chtějí nakonec ten stát vlastnit. Jo, my to tady známe vlastně od Babiše, který to říká jasně, že chce řídit stát jako firmu. Firmu musí vlastnit, on chce ten stát vlastnit. A my mu říkáme, že to není úplně možný vlastnit stát. A on namítá, že by to rád zkusil. No, ale těžko mu to vymlouvat, když tady jako za oceánem, to je prostě v tisícinásobném měřítku, ale úplně to samý. Jo. Takže on to je, samozřejmě on to nevymyslel, on to jenom kopíruje to, co tady je úplně v krystalické podobě. No. To není úplně nic novýho. Toho s tou značkou, tak jak on popisuje toho Trumpa jako značku a že to vlastně nejde oddělit ten obraz od té osoby a tu osobu od prezidenta, takže je to vlastně obojí, tak to je hrozně hezky tak popsaný a v tom to možná nový je, že on je ta značka, jak jste říkal. Ale jinak jakoby vliv peněz v politice, vliv peněz v demokratické politice ve Spojených státech, to je strašně dávný téma, to je velký problém, který se diskutuje desítky let a není to poprvé, co v americké administrativě ani v jiných administrativách sedí lidi, kteří předtím seděli v soukromém sektoru a mají tam své zájmy. Já jsem si tady jenom rychle prostě nalistoval bývalého ministra financí ve vládě George W. Bushe, kterým byl Hank Paulson, který byl bývalý šéf Goldman Sachs. Jo? A to je jenom jeden z příkladů z tisíce, které bych měl také mohli nalistovat, kdybych měl víc času a potřebovali bychom to. Ale to, co je asi nové trochu, je to, že už se tam nedostávají po té, co přestávají sloužit v tom korporátu, ale vlastně kandidují ve volbách ty osoby během té své aktivní ekonomické činnosti, ať už Trumpa, nebo vlastně ty analogie, které už tady padly mezi Trumpem a v menším měřítku tím, co známe z České republiky a taky diskutujeme střet zájmu, nebo někteří diskutujeme střet zájmu. 35% lidí nejméně v České republice nediskutuje ten střet zájmu evidentně, ale což je docela dost, ale diskutujeme ten stejný problém toho, že tam stojí osoba, která zároveň vlastně má obrovský majetek a majetek znamená moc. Proč je ten problém? Proč je tam ten problém? Proč by nemohl být ministerský předseda zároveň ten, který ovládá druhý největší podnik v České republice, druhý, pokud se nepletu, nevím, ale tak nějak. Proč ne? Proč ne? Teď ukázal, že vlastně schopný manažer dal práci desítkám tisíc lidí, ukázal, že to dokáže řídit a takhle by to chtěl zopakovat na té úrovni toho veřejného sektoru a na úrovni toho státu a proč mu nedá tu šanci. No právě proto, že ty peníze nejsou bez toho, že by takový netlačili ten stát určitým způsobem. Že jo? To, že ovládáte obrovskou korporaci a stojíte na jejím vrcholu, znamená, že máte obrovskou moc už jenom z toho titulu. A pokud se stanete zároveň tím ministerským předsedou nebo prezidentem ve Spojených státech, tak je jasný, že bude se ta institucionální struktura toho státu, která má vlastně vytvářet nějaký obecný pravidla, která má vlastně lajnovat nějaké hřiště, na které my všichni hrajeme ten svůj život, tak najednou ta struktura
s velkou pravděpodobností se bude vyklánět určitým způsobem a to hřiště se bude deformovat ve prospěch určitýho typu těch hráčů. A to budou ti, kteří jsou spojeni právě s touhletou korporací a s touhletou sítí prostě těch manažerů a bývalých CEO z nějakých velkých finančních korporací, jako tady v tomto případě. Ale nová věc to není. Nové, co je nové, je to, že na to více vidět, že prostě vlastně nám tvrdí do očí, že žádný střed zájmu neexistuje, že to běží nějakým způsobem paralelně, že už to není bývalý ten miliardář nebo bývalý CEO z nějakého podniku, který najednou skáče do politické funkce, ale dělá to prostě paralelně a říká, že s tím není žádný problém, v tom asi něco novýho je a že je vlastně velmi obtížný přesvědčit i značnou část té veřejnosti, že v tom nějaký problém existuje. Ale novýho na tom není vůbec nic. To, že to je prostě problém, že fungující demokracie vyžaduje to oddělení velkých peněz a politiky, že bez toho nemůže normálním způsobem fungovat, to dávno víme. Proto máme spoustu znalosti o tom, že potřebujeme právě nějaká regulační pravidla týkající se financování politických stran, že musí být nějaká omezení na ty dary, které ty velké ekonomické subjekty mohou dávat a že se to musí vykazovat a musí to být transparentní právě proto, abychom viděli, který zájmy se tam snaží jakoby za těmi zavřenými dveřmi působit. Dneska je to ještě o to složitější, a já hned skončím, ale dneska je to ještě o to složitější, že vlastně zatímco ta demokratická politika se pořád hraje na úrovni těch národních států a my chodíme k volbám, nebo ty prvotní volby, chodíme taky k evropským volbám a běžte k ním, prosím vás, za těch pár měsíců zase přijde 12% lidí, ale stejně ty prvotní a hlavní volby jsou parlamentní volby, které se týkají naplnění parlamentu nebo kongresu nebo něčeho jiného zákonodárného sboru v tom daném státě. Tam pořád hrajeme my tu politiku, ale ta ekonomika je dneska globalizovaná. Ta je globalizovaná a z toho plyne to, že jakoby ta potenciální moc těch peněz a těch korporací, které ty obrovské korporace jsou dneska globální nebo transnacionální, takže vlastně ten jejich vliv a ta jejich moc je o to větší, že jo? Protože ten stát zůstává pořád přikovaný na místě. Spousta věcí pro ně možný není, zatímco pro ty korporace, se kterými teďka musí hrát, proto aby mohli vytvářet ty pracovní místa, které politici slibují v těch volbách a tak dál, tak pro ty korporace se je možné mnohem víc. Jo? A ta moc a ta potenciální, ta vlastně disbalance, ta situace, ve které se ocitáme a ve které se ocitají všichni demokratičtí politici, kdyby to nebyli politici se střetem zájmu, tak je vlastně jako určitým způsobem jako obtížná, nezávidění hodná a vyžaduje pravděpodobně, bude vyžadovat a možná ne za našeho života, já nevím, ale jsem přesvědčen, že k něčemu dojde a bude to nějaký typ reakce vlastně na ten současný systém, který vlastně je založen na téhleté prohlubující se disbalanci mezi tou rostoucí ekonomickou mocí těch globálních hráčů a těch národních států. A to je jenom jedna dimenze toho problému. Takže je to vlastně další důkaz toho, že je to jenom završení nějakého dlouhodobého trendu. Jo. Ten kapitalismus, já to ještě se omlouvám strašně, já jsem vám skočil do řeči, ale ten kapitalismus, byl to pořád kapitalismus a západní Evropa a Spojené státy a Japonsko, ty žijou v kapitalismu delší dobu, než my tady po tom roce 89, byť to slovo kapitalismus, a to tady zase navazuju na to, co jste říkal hezky na začátku, je to slovo kapitalismus, je to obyčejný slovo kapitalismus, ten termín, který se používá, vlastně je problematický použít. A ještě pořád, jak jste říkal, dneska v roce 2018, když jsme 30 let po těch změnách, ke kterým došlo v roce 89, například Petr Pithart říká, že bychom ho neměli používat. Petra Pitharta si nesmírně vážím, ale myslím si, že tohle to není obhajitelné, nepoužívat ten termín právě proto, že je nějakým způsobem zatížen tím, co jste říkal vy. To je prostě termín, který popisuje určitý ekonomický systém a logiku jeho fungování. Jeho imperativem je maximalizace zisku a akumulace kapitálu, to je jasná věc. A on může vypadat, ale on může být organizován různým způsobem. Neexistuje jeden jediný kapitalismus. Kapitalismus tradičně jinak vypadá ve Skandinávii, mluvíme o severském modelu. Vypadá jinak právě ve Spojených státech, jinak vypadal v Japonsku, jinak vypadá v postkomunistických zemích. Záleží právě jakoby na těch společenských a politických institucích, jakým způsobem vlastně nastaví nějaký ten regulační rámec, řekněme to takhle. A vlastně ten systém, on se tomu nějak přizpůsobí, on bude fungovat určitým způsobem, že budeme mít vyšší daně, nebo takhle bude platit vyšší daně. Já vím, že to není tak jednoduché právě dneska s tou globalizovanou ekonomikou, ale prostě když nastavíte vyšší daně, tak se budou platit vyšší daně, pak se bude dneska utíkat do daňových rájů, tak bychom potřebovali pravděpodobně začít diskutovat taky otázku, kterou třeba ona nediskutuje v této knižce, a to
otázka daňových rájů, což jsou možnosti pro ty velký globální hráče utíct tomu regulačnímu rámci, neplatit ty daně, ze kterých se pak platí ty veřejné služby, které se dostávají do krize. A školy nefungují, učitelé mají pořád stejné peníze, zdravotní systém a tak dále, všichni to známe z každodenních zpráv. Dobrý, tak to jsem jenom chtěl říct, že ten kapitalismus může vypadat jinak a vlastně on vypadal jinak i na tom západě, plus minus, i když existují ty národní varianty, tak do 70. 80. let vypadal jinak, než vypadá teď. Byl mnohem více zapuštěn do těch národních, politik, byl mnohem více podřízen té politické demokratické kontrole. Jo? A to, co vlastně zažíváme teď, to, o čem píše ona, to, o čem tady teď mluvíme, když mluvíme o ekonomické globalizaci, je výsledkem nějakých kroků, ke kterým začalo docházet koncem 70. let a potom s nástupem Reagana v Spojených státech a Margaret Thatcherové v Británii, tak se to začalo prohlubovat a začalo se vytvářet to globální hřiště, jakási jakoby to globální pole pro ty ekonomické hráče, kteří začali růst a až přerostli tu demokratickou politiku. To si myslím, že to je situace, ve které se dneska nacházíme. Ta knížka je to částečně taky o tom. Mimochodem, Thatcherová velice úspěšně využila válku o Falklandy, tenkrát vyvolání vlastně té vnitrostátní krize. A řekla, že teď neplatí v roce 82 ty pravidla, které normálně platily, protože jsme ve válečném konfliktu, který byl úplně nepodstatný pro Británii, samozřejmě to bylo nějaký ostrovy, úplně nepodstatný, ale ta retorika byla důležitá, ona na základě toho v podstatě začala rušit britské odbory. Přesně tímhletím jsem chtěl navázat a na ten třetí moment, totiž šoková doktrína, využívání šoku politickým účelům. Já vím, že už jsme to nakousli, nevím, jestli ještě k tomu chcete něco, je to přesně tenhle ten případ, o kterém jste teďka mluvil. Chcete to ještě taky nějak rozvíst? No, já tam řeknu vlastně tu polskou zkušenost. Já jsem začal po revoluci jezdit do Polska a vlastně jsem jim nerozuměl a nechápal jsem, co se tam děje. A tak jsem měl i tendenci trošku k ním přistupovat povýšeně, protože jsem říkal, oni nejsou schopní si tady postavit silnice a pořád se tady stávkuje a vlastně nevím za co. A je tady úplný zmatek v té zemi a vlastně není tady dost potravin pořád a oni nějak nedokážou se stát kultivovanou společností. A úplně jsem to mylně interpretoval, to, co se v Polsku dělo, to, co se tam dělo. Potom jsem začal teda číst nějaký analýzy Jacka Žakovského a těchto lidí. Oni měli obrovský zahraniční dluh na západě Polsko, že jo? A hlavně proto, že vyráběli za cenu, která byla prodělečně. V podstatě měli prodělečné továrny, měli tu slavnou Novou huť krakovskou, která se na tom dluhu podílela asi 50% a měli přes 20 miliard určitě dolarů tenkrát dluhů. A když potom potom přechodu ke svobodě v 89. diskutovali ty lídři polský vlastně s Mezinárodním měnovým fondem a Světovou bankou, jestli by mohli odpustit ten dluh, tak oni řekli, no to ne, to je prostě dluh, to je jedno, že ten dluh udělali komunisti, vy ho teď musíte zaplatit a my vám trošku ještě zvýšíme ty procenta. A nebo že bychom vám nezvýšili ty procenta, ale za to bychom teda chtěli privatizovat železnice, těžbu uhlí a loděnice prostě gdaňský. Jo. A nastala vlna privatizací, proti kterým vlastně ty Poláci najednou stávkovali. Jo, protože oni říkali, my jsme neseděli ve vězení proto, aby se zprivatizovaly polské železnice. Jo, to jsme nechtěli, jsme chtěli svobodu slova, svobodu projevu, svobodu pohybu. A najednou se děje něco, co my jsme nechtěli. A vlastně trvalo to v Polsku vlastně 15 let, tak já jsem to viděl, než se dostalo z tohohle šoku vlastně. A ten šok byl vlastně pozitivní, přechod do svobodné společnosti, ale finanční šok vlastně, který na ně uvalila vlastně mezinárodní měnový ústavy, které na ně uvalili, tenhle ten šok z těch zvyšujících se dluhů a úroků, tak ten způsobil v odpravu stagnaci té země po mnoho let. No a já jsem vlastně, když zpětně o tom uvažuji, tak jsem si říkal, jak může strašně moc ovlivnit jako osud té země třeba pár procent, který vám ta Světová banka opravdu přikáže platit nebo nepřikáže. Jo. Je to pár procent a prostě změní to osud 40 milionů lidí takhle. Prostě, jo. My jsme měli obrovskou výhodu, my jsme do těch reform vlastně vstupovali s nulovým dluhem zahraničním.
to jsme byli my a Slovinsko. Jinak všechny země v podstatě byly nějakým způsobem zadluženy na západě, my ne, čili my jsme si ty vlastní problémy ekonomické způsobili až zpětně sami v 90. letech. Jo, to, jak jsme si zlikvidovali bankovní systém už sami potom. Takže to museli zahraniční bankovní domy sanovat, to už byl náš problém, ale my jsme vlastně začínali s čistým štítem víceméně a to byla výjimečná situace v tom východním bloku skutečně. Tak, no k tomu by se dal udělat diskusní večer si. To, co mě zaujalo na té knížce, s čím se tady taky zazní nějaká kritika, jo, tak s čím se úplně asi nestotožňuji, je taková jako to pojetí té šokové terapie jako právě jako řízené strategie, což pravděpodobně v některých jako kontextech konkrétních, kdybychom se o tom bavili, asi dává smysl, ona tam popisuje nějaký taky, že použití ze Spojených států, ale zrovna třeba ten příklad těch postkomunistických zemí je podle mě jako trochu problematický, protože to tady jakoby nebylo. Je to pravda, to, co říkal Petr Zelenka podle mě o Polsku a komparace s Českou republikou, to je úplně pravda. To, že Polsko bylo podřízeno jakoby tomu, těm doporučením se tehdy říkalo, nebo radám, ona by řekla, kdyby opisala, nebo kdyby o tom mluvila, kdyby řekla diktátu těch jako mezinárodních finančních institucí, Světové banky, Mezinárodního měnového fondu, to, že to tam mělo mnohem větší vliv, to, že se ty ekonomiky, jako byla Polska nebo Maďarská, mnohem dříve internacionalizovaly, napojily se na tu globální ekonomiku, bylo dáno skutečně tou nutností splácet ten zahraniční dluh, který Česká republika neměla. Na začátku 90. let, byť Václav Klaus, se pak musím vrátit k tomu, co jsem chtěl mluvit původně, o té kritice, jo. Ale Václav Klaus vlastně byl jedním z těch ideologických trubačů té neoliberální doktríny, nebo to, co on označuje jako neoliberální doktrína, běžně se to označuje zase v českém kontextu, když to použijete, tak vám začnou říkat, že jste komunista. Jo. Zažil jsem to sám. A ten neoliberalismus je založen na přesvědčení o tom, že jakoby ta liberalizace, otevření se tomu trhu co nejvíc, rolling the state back, to znamená jako dostat ten stát co nejvíce z té ekonomiky pryč, a jenom aby vytvořil základní regulační rámec, aby kontroloval inflaci v zásadě vlastně, a jinak jako se o nic moc nestaral, seškrtal daně a pak už se o všechno postarají ti podnikatele, tak to bylo zaváděno v těchto zemích jako by mnohem dříve a výrazněji v rámci té šokové terapie nebo šokové doktríny. Já bych tady ještě udělal jednu poznámku pod čarou, a to, že ta šoková terapie, ona neměla jakoby na tom začátku ten jako negativní konotaci, jo, o tom šoku mluvili sami ti architekti toho šoku, jo, prostě Balcerovič v Polsku nebo Aslund, když přiletěl do Sovětského svazu asi ještě tehdy do Ruska a přemýšleli o té transformaci, tak o tom mluvili jako o šoku, a přesně to, co ona tam píše dneska jako kritiku, totiž to, že to musí proběhnout rychle, aby se proti tomu nezbudila opozice, tak to oni sami říkali, že to je jako jeden z důležitých argumentů pro to, abychom to udělali, protože to je dobrá terapie, ta nás přivede ke svobodě kapitalismu, trhu, to je to, co tady chceme, a to je právě to ale, který mám velký k těm postkomunistickým zemím, a abychom to dokázali, tak to musíme udělat šokem. Když to nebude šokem, a bude to jakoby, že ta diskuze probíhala v rámci dvou základních táborů, jedna byli zastánci té šokové terapie a další byli ti gradualisté, ti právě co říkali, musíme to dělat postupně, nejprve potřebujeme právní rámec, musíme funkční soudy, prostě vymahatelnost zákona, bez toho to nepůjde, tak oni, ti šokisti, my jim řekli, tohle to je problém, protože my dáme čas té opozici, aby se sformovala a aby zabránila té transformaci a tomu přechodu, musíme to dělat co nejrychlejc. A to taky začali dělat, ať už v tom Polsku nebo v Rusku, tam to skončilo mnohem hůř než v Polsku, že v Rusku státním bankrotem na konci 90. let. A zajímavý je, že jedním z těch jakoby trubačů ideologických tady tohohle toho byl Václav Klaus a jezdil na ty mezinárodní setkání a byl zván na nějaký akce a tam o tom mluvil a citoval Tečrovou, že jako svou velkou inspiraci, a mluvil o tom na té ideologické úrovni, a tím podle mě tady zasel jakoby v hlavách lidí v České republice určitý způsob přemýšlení o tom kapitalismu. Jo. A zároveň s tím je přesně platí to, co tady už taky zaznělo, že ten kapitalismus v Česku se do roku 98 nebudoval tímhletím způsobem. Václav Klaus se o tom neoliberalismu hodně mluvil, ale to, co tady budoval, byla česká cesta. To bylo, dneska se tomu říká prostě kapitalism the Czech way, česká cesta kapitalismu, který byl založený na tom, se provedla kuponová privatizace a v posledku vlastně
takhle, já to nebudu popisovat celý, ale v posledku v zásadě ty podniky vlastnily banky, a ty banky ale nebyly zprivatizovaný, takže ty banky vlastně pořád stát. To znamená, že až vlastně do nástupu sociálních demokracií na konci 90. let, v roce 98, Miloše Zemana, který poslal do ČSOB zásahovou jednotku, jestli si možná matně pamatujete, takže až do roku 98 vlastně, prosím, do IPB, tehdy to byla dneska, IPB, tak, pardon, tak vlastně až do toho konce 90. let se to tady jako tak, jak jsme to dělali, jsme si to jako takhle dělali sami, to, co se tady stalo špatného, jsme si tak jako plus minus udělali sami, to si myslím, že s tím se dá docela souhlasit a je vlastně zajímavý paradoxem dějin, že globální kapitalismus v České republice zaváděla sociálně demokratická vláda právě tím, že zprivatizovala ty banky, že jo, do rukou těch mezinárodních bank, že jo. A to je jenom taková jakoby anekdota. Co já jsem chtěl říct, předtím je důležitější. No, to má vlastně možná taky určitý konsekvence o našem přemýšlení o tom, co je pravice, levice. Vlastně to zaznělo na tom začátku, k tomu se asi nedostaneme, a to by byla možná víc diskuze mezi náma, než diskuze té knížky. Jako vy jste říkal, že ta Naomi Klein, ona jako není levice, protože není jako ten český komunista, že jo. Ale ta levice na západě vypadá jinak, že jo. Ta struktura těch témat a struktura těch jako preferencí, které prostě stělesňuje ona jako levicově liberální aktivistka z Kanady a ze Spojených států amerických, prostě vypadá jinak, a klidně bych to nazval levice, bez žádného problému, než to, co stělesňuje prostě pan Filip nebo jiní prostě představitelé KSČM, který třeba z hlediska těch kulturních témat jsou konzervativní strana, že jo. KSČM není žádná levicová strana, která by zdůrazňovala internacionalismus, boj proti klimatické změně. Tohle to jsou důležité součásti jakoby té současné levice západního střihu. Nevím, jestli to říkám úplně hezky, ale prostě pro tu diskuzi nám to podle mě teďka stačí. A to je něco, co od českých komunistů neslyšíte. To, co oni stělesňují, je z hlediska těch kulturních témat, tak jak jsou dneska kladena tou západní levicí, to je naprosto konzervativní pozice. Jo, dobrý, o tom jsem taky nechtěl mluvit. Co jsem chtěl říct, bylo to. Co jsem chtěl říct, bylo to, s tou šokovou terapií, že vlastně jakoby, my jsme to chtěli, když to řeknu zase úplně zjednodušujícím způsobem. To nebylo tak v roce 82, cokoliv si přečtete, minimálně jakoby pro ty první léta, že jo, té tranzice, tam byla, každý jsme tomu říkali jinak, Václav Klaus tomu říkal zavádění trhu, Václav Havel, a ti se s ním stělesňovali návrat do Evropy, jakoby ty hesla byly trošku jakoby byly odlišný, ale v zásadě existoval obrovský konsensus na tom, že se chceme vrátit do náruče toho západu, a vrátit se do náruče toho západu tehdy znamenalo prostě zbudovat taky jakoby tu tržní kapitalistickou ekonomiku. A nebylo to něco, že jsem přiletěl prostě ten člověk z toho IMF a řekl nám to, že to máme dělat, a ještě nás tomu do toho donutil. V České republice vůbec ne, že jo? My jsme neměli ten dluh, jo? A taky jsme to chtěli, že jo? Takže to je jakoby takový důležitý podle mě proti příklad, nebo určitý jako určitý, jak to říct, jaká poznámka pod čarou, která jako upozorňuje na to, že to není vždycky takhle jednoduchý, že to není vždycky tak, jakoby, že proti sobě stojí nějaký jasně vymezený skupiny, které se jako spikly a mají jasný plán, a že prostě teď už počítali s tím, že bude kolabovat komunismus, nebo to, co se nazývalo tehdy komunismus, a už tam hned přijeli a hned jako začali zavádět šokovou doktrínu, aby si namastili kapsy. Nikdo nevěděl, že komunismus kolabuje v roce 89. Nikdo to nevěděl. Bylo to překvapení pro ty velký odborníky a pro celý sovětologický oddělení CIA, to bylo překvapení, že to takhle se sesypalo. Jako domeček z karet, jsou to moc pěkný knížky, byli překvapení všichni, kteří to sledovali blízko. Jo? A potom vlastně, když jste si dělali, existují nějaký výzkumy, moc jich není, z toho začátku 90. let, tak podpora té tržní ekonomice v těch postkomunistických zemích byla větší než na tom západě. Že jo? Protože tady my jsme měli nějakou tu idealizovanou představu. Že jo? Tady jste v Liberci, já nevím, tady se koukali na německou televizi a dívali jste se na ty skvělé reklamy, že jo? Těch západních produktech, které tam mají, a všichni si je můžou koupit. A já jsem z Jižní Moravy původem, my jsme tam viděli, se koukali na rakouskou televizi, na ty stejné reklamy, a běžel tam prostě Knight Rider, ten seriál o tom černém autě. Německy jsem neuměl, koukal jsem na to, hrozně jsem záviděl těm, co se na to můžou dívat ve svým jazyce. A to byla naše představa toho západu. Ne, to byla ta svoboda. Si budeme kupovat ty produkty a budeme chodit pěkně v oblečení a budeme mít ty hnusný svetry, všechny stejný. A budeme cestovat, že jo, a budeme se koukat na ty americký skvělý prostě seriály o tom autě, co samo skáče. A chtěli jsme to. Nebylo to něco, co by nám jako řeklo, tohle to teď dostanete prostě. Ne, tady byla jasná podpora, že jo, existoval nějaký konsensus nad tím. A
dneska se dostáváme do situace, a vlastně to je asi dobře a podle mě docela pozdě, kdy se jako začínáme bavit taky o některých jako těch negativních aspektech. Že jo? Ty negativní aspekty už se dávno začaly zase společensky, nejenom společensky, ale i politicky nějakým způsobem reprezentovat. Že jo? To, že tam tady prodělal stranicko-politický systém jakousi krizi a proměnu a objevila se úplně nová politická síla, která by proměnila tu politiku. Že jo? Myslím teď to takzvané hnutí ANO Andreje Babiše. To není jen tak. To není jenom náhoda, to není jenom proto, že je skvělý manažer. To je právě jedním z těch projevů jakoby nějakého toho zklamání z toho porevolučního vývoje například. Jo? Tak, končím. Na to se výborně děkuju. Na to se strašně těžko navazujeme. Takový... Já vám pomohu, abych to jenom navítl, že bychom se stahovali, jestli to přesně řekl. Že ten kapitalismus se měnil někde nástupem toho Reagana a Thatcherové. Že? Tam se mluví třeba nástup o tom, že končí jakoby ten Fordismus, který je pro tu jakoby nějakou eru typický a nastupuje ten jakoby, jakoby kapitalismus toho finančního kapitálu. Ale my jsme se vlastně, já si to pamatuju z těch 90. let, jako to malé dítě, stejně jako já jsem teda se díval na polskou televizi na Severní Moravě, kde jsme viděli takové ty překlady polských těch západních seriálů. Ale že my jsme se permanentně stahovali ještě k tomu starému kapitalismu, který měl i ty sociální jistoty nějaký. Taková ta vize toho německého důchodce, který jede na dvě zahraniční dovolené, že jo, které už dneska ten německý důchodce nemá, francouzský už vůbec ne. Ale ta vize v těch 90. let byla se dostat do 60. 70. let toho západu a nikdo z nás netušil, že tam se to změnilo ty poměry. Že? Já jsem to vnímal tak, že na té psychologické úrovni my jsme měli zkušenost se socialismem a ten socialismus říkal, tahle společnost bude fungovat, když budeme všichni dobrý, nebo když budeme nejlepší. Jo? Každý sám o sobě, když bude skvělý, kvalitní člověk, tak ten systém bude fungovat. Ten systém selhal totálně, protože zjistilo, že většina lidí není skvělejch a perfektních a čestných a statečných. A to byla zkušenost toho socialismu. A najednou přišel systém, který řekl, tenhle systém bude fungovat, ať budeme jakýkoliv. Jo, to byla retorika toho kapitalismu, který přišel v 89. Ten kapitalismus říkal, my víme, že jste na tom různě, někdo je zbabělej, někdo je línej, někdo je podlej, někdo se udával, někdo to, a někdo byl třeba statečný. A to je tomuhle systému je to jedno, on bude fungovat napříč vlastně tím morálním profilem toho obyvatelstva. Ten systém vlastně je tak jako seslaný od Pána Boha, že on funguje všude, i vlastně v morálně pokleslý populaci. Jo. A samozřejmě na to my jsme strašně slyšeli, protože ten národ o sobě sám neměl příliš dobrý mínění, že my jsme sami věděli, co jsme kdo jako prováděl a to nebyly nějaký velký zločiny, to byly takový drobný selhání, že prostě, který člověk, když žije, tak se jich dopouští. Jo, a najednou tady přišel systém, který hlásil, že zapracuje do sebe, do fungování tyhle ty drobný vlastně poklesky a bude z toho generovat dobro. V podstatě, čili finanční dobro bylo myšleno, teda neboli zisk. Jo? A teď vlastně přicházíme po těch letech do situace, kdy zjišťujeme, že ten systém takto nefunguje. Že pokud nebude tady nějaký morální imperativ, tak ten kapitalismus prostě se vyprázdní a sám se požere, není samospasitelný a už vůbec není teda od Pána Boha seslaný. Jo? Takže tohle vlastně jako psychologicky si myslím, že takovýhle oblouk jsme jako udělali. Tak se možná už blížíme, nebo teď jsme teda, dejme tomu, probrali ten první moment, nebo první rozměr té knihy. Máme ještě 15 další. Která Kvejnová označuje, že chceme-li rozumět tomu, kde jsme, musíme přijít na to, jak jsme se sem dostali. Tak to jsme si, dejme tomu, pojmenovali a dáme ještě prostor vám a v té druhé části, která bude možná muset být kratší, se podíváme na to, o čem jsme taky už mluvili na začátku, totiž co teď s tím a jaká imaginace by zatím měla stát, jaká aktivita. Pokusy byly různý, různě problematický. S čím prostě teďka přichází Kleinová, jak moc to má promyšlený a jak moc třeba ani ne. Ale nejdřív dám prostor vám, abyste se teď případně zeptali na něco, co vás zaujalo z té první části analytické.
Já se třeba zeptám ještě, jestli někdo znáte nějakou jinou knížku Naomi Kleinové. No, to je... Vyšly tady dvě, že byste vydali. Mm-hmm. A jedna tady nebyla přeložená. No, takže to je pro vás nová autorka, ne? No, víceméně. Dobře. Já bych se zeptal. Na začátku se mluvilo o tom, že vlastně v té Trumpově vládě je spousta těch multimiliardářů a podobně. Jak se vlastně popasovávají spolu vlastně v jedné vládě, když každý z nich se snaží o svůj zisk a o svoje firmy a tak dál. Jakoby jak moc tam funguje ta konkurence, jak moc funguje vlastně to, že společně chtějí zbourat ten systém těch omezení, který vlastně jim nějakým způsobem všem vadí. Je to tam nějak popsané, nebo jestli... Eliminací těch regulací v podstatě. Ten americký kapitalismus, jak je starý a vyvíjel se prostě, tak oni přišli na to, že některý prostě přišli na složitý systém omezení různých investic, pojištění a tak. A je to strašně složitý systém, protože ta společnost tam funguje na mnoha úrovních, i ten finanční sektor je rozdělený do mnoha úrovní a ten systém, který oni budovali po té velké hospodářské krizi, systém jistot nebo nějakých pojistek po té první světové válce, byl poměrně promyšlený a vždycky, když přišli na něco, co vyvolává nějakou krizi, tak se snažili to vlastně dát do zákona nějakého, aby tohle se nesmělo dělat. Nebo za předpokladu, že něco někdo udělá to, tak i druhý nesmí udělat to. Čili ty pojistky vlastně a začal je rušit víceméně výrazně Reagan. A když vlastně začnete deregulovat ten systém, tak z toho profitují všechny velké korporace zároveň. Tam vlastně oni si jenom zvětší ten trh, jo, a z toho profitují všichni. Tam samozřejmě v rámci těch lobbystů tam je obrovská konkurence. Tam ve Washingtonu se říká, že asi 5000 těch základních lobbystických firm, které si samozřejmě konkurují velice. Ale na té úrovni toho vysokého kapitálu, tam si jakoby taky konkurují, ale když snížíte korporátní daň, tak z toho prostě profitují všichni. Jo. Ještě sociologicky je zajímavý, on se trošku upustilo od toho popisu společnosti jako třídního systému, jestli vůbec existuje dělnická třída, nebo třída zemědělců, nebo střední třída, nebo co to je, ale no vlastně jediná třída, která skutečně opravdu existuje, je ta třída těch superboháčů. Ano, to je společenská třída. A vlastně jejich hlavní aktivita, kromě multiplikace toho bohatství, je velice čilá aktivita sociální. No, tedy skutečně strašně moc času investují do toho, aby navzájem se kontaktovali, komunikovali spolu a ať to má formu prostě společného výletu na nějaký jachtě nebo soukromým tryskáčem nebo nějakého kongresu v Davosu. Ty lidi opravdu strašně moc času trávějí spolu. Jo, ono se to nezdá, ale oni vlastně jsou, oni se pak cítí opravdu jako jedna rodina nějakým způsobem. Čo říká se, že ve Francii je zhruba nějakých 200 rodin, které tu Francii řídějí už nějakých 60 let i více. Ono to nebude tak daleko od pravdy. Jo. Čili tahle ta globální třída superboháčů se sama vnímá jako třída a je schopna bojovat za svoje zájmy velice tvrdě a dělá to tak. Čili takhle. Můžu se vás zeptat v této souvislosti, jo? To říkáte, jako popisuje třeba Jan Keller, nazývá to jako diskrétní elitou. Že opravdu říká, že ještě jeden jako jedna věc, že vlastně sociologové málo kdy zkoumají tyhle ty nejbohatší, většinou zkoumají ty pod sebou, ty jako by tu nižší vrstvu. Ale v této souvislosti, já to když pouštím jako studentům váš film Knoflíkáři, jako jeden takový zlomový, úplně tam vidím toho Kodeta, jo, který jako říká, já nevěřím na peníze, já nevěřím na Pána Boha, když parafrázu, já nevěřím ani na demokracii, já věřím na lidskou jedinečnost. Byť by to měla být jedinečnost uchyla, že tam, jak to myslím, tohle to jmenuje. A jestli právě jako jedna z těch verzí je taková, že právě tahle ta diskrétní elita nám sugerovává to, co vy jste pojmenovali, jakoby totální individualizaci. Takže vlastně úplně roztříštila tu schopnost se nějak koordinovat, protože všichni věříme na tu svoji jedinečnost, kdyby to měla být jedinečnost úchyla. Ale zbavuje nás to de facto možnosti se jakoby úspěšně bránit té diskrétní elitě, která funguje opravdu jako Marxova třída. Přesně tak, no. S těmi sociálními... Tak to popisuje přesně, no.
Ano, no, musíme být individuální a jedineční, stejně jako dalších 8 miliard lidí. Ten imperativ jedinečnosti nám svazuje ruce samozřejmě, ale to je reklamní slogan, že? To je prostě... Ale tak tam v knoflíkářích to je vlastně parafráze toho, že se privatizovalo všechno vlastně. A po náboženství se privatizovala v podstatě i etika a morálka. Takže vlastně už nejsou jakoby nějaký všeobecní etický a morální normy. A vy si tu morálku vytváříte sám, každý doma nebo přímo v sobě. A když budete štípat zadkem knoflíky, tak to je váš problém. Jako, ale už si to musíte přebrat jenom sám v sobě vlastně. A splňujete ten imperativ té jedinečnosti tím pádem. Podal jste to tak i v tom, když jste to točil, nebo já, to, jako, já jsem se třeba proměnil vnímání, když jsem to viděl poprvé ten film, tak to byla opravdu jako oslava svobody v těch 90. let. A teďka po těch, to bylo 96, že jo, tuším ten film, 7, nebo 97, že po těch 11 nebo 20 letech, že jo, nějakým způsobem se to úplně obrátilo viděno aspektem tady tohodle. Já jsem si předtím nedělal žádný sociální rozbory. Vlastně to vzniklo jenom jako příčka. Za radost, za radost. Jenom řekl, zeptat se autora, jestli jak to jako vnímal. Já jsem to vnímal jako svobodu tvořit vlastně. No. Tak nic zatím jiného nebylo. Zpětně to možná svědectví o tom, jak vypadal film v 90. letech, ale myslím si, že velký jako vypovídající sociální hodnotu to nemá, nějak, no, sociologickou, nebo to, jo, tam já jsem se pohyboval vlastně mimo nějaký třídy nebo mimo sféru politiky nebo... Mně to přijde, že v tom má právě tu sociologickou výpověď. Právě to rozbití do těch jednotlivých příběhů, které spolu jako vlastně souvisí, nesouvisí a... Tak ještě to jenom tam. Já se chci zeptat, navázat na to, co jste říkali už chvilkou o Francii, jestli vidíte jako cestu z toho, ven to, co se tam dneska děje s těmi žlutými vestami, a protože Macron evidentně pro ně zosobňuje, aspoň to od přátel vím, přesně to, co jste tady popsali, jako tu vyšší třídu, která nahrává jenom té oligarchy a vůbec se nestará o to dole, protože ty zahnutí je hlavně o těch daních a tomhle všem. Ale chvilkama to vypadá a Francouzi sami mě to potvrzují, že se to jakoby zvrtlo tím, že tam jsou přítomní ty kasér, ti rozbíječi, kteří prostě zneužívají, tak jako vždycky to bylo ve Francii, každé manifestace, aby se vyřvádili, že jo, a ať se do toho zamíchají Francouzi de souche, jak říkají ty kmenoví, ty rození, anebo ti migranti, kteří z nudy, ale protože jsou podporovaní a nemají co dělat, tak se do toho zapojují s tou větší vehemencí, protože potřebují být energii. Tak jestli tohle je ta cesta, aby jsme se dostali k té druhé půlce. Na tom konkrétním případě Francouzů. Na to se dá odpovědět názvem té knížky, podle mě, že jo? To hnutí aspoň tak, jak říká to ne, že jo? To říká to ne, podle mě není a nebude schopno do budoucna říct to další, to, co má následovat, potom ne. To znamená vytvořit nějakou pozitivní vizi. Ale oni už chtějí kandidovat do parlamentu, už vytvářejí politický strany. To je podle mě, jo, ale obecně to je jako projev nějaký, ta diskuze se jmenuje rozdělená společnost, jo. Ta diskuze se jmenuje rozdělená společnost. A to téma té knižce taky je vlastně formulováno, ona tam formuluje takovou žurnalistickou zkratku toho rozdělení světa mezi zelenou a červenou zónu, a což je vlastně zkušenost z Bagdádu chtěl jsem říct osvobození Bagdádu, ale to asi není to správné slovo. Prostě po té, co odešel Saddam v okupaci Bagdádu, tak byla vytvořena ta zelená zóna, že, kde byla zajištěna bezpečnost amerických občanů, kteří byli tehdy v Bagdádu, a ta zóna za tu zdí byla ta červená, kde ta bezpečnost zajištěna nebyla, a tam se probíhaly ty útoky. Že? A to je její metafora toho, co označujeme ta rozdělená společnost, ty bohatí. A to se děje, že? To se děje na té jako nejindividuálnější úrovni. Já jsem půl roku žil v Kalifornii na jednom z nejdražších míst ve Spojených státech a žil jsem v gated community. Žil jsem tam prostě v domě, který byl obehnaný plotem, zatím jenom plotem, a byla tam vrátnice, kde jste musel ukazovat kartu, aby vás pustili dovnitř, a tam žili jakoby ti bohatší, a to bylo jako dvě úrovně toho,
Já jsem žil z té vnější úrovni, tam byly takový jako pěkný domy, ale ne tak drahý a velký, jako byly v té úrovni takhle v to údolí, ještě kousek dál, ještě za další bránou. A tam ty domy byly už postaveny na tom golfovém hřišti, tak jak si z toho děláme tu legraci, tak to skutečně bylo, a oni jenom vyšli ven z toho baráku a hráli ten golf. To mělo takový jako dvě úrovně, nevím čeho, pekla bych tím, ale to nebylo peklo, že jo, to byl ten opak. No, ale to, co se děje ve Francii, je podle mě projeven právě té rozdělené společnosti toho, jakoby je to taky jeden ze symptomů toho, co popisuje ta knížka, co popisuje spousta jiných knížek, právě toho, jakoby toho rozbíjení sociální soudržnosti, to, co jste popisoval trošku jinak, tak je to rozbíjení nějaké sociální soudržnosti, ta individualizace. Ona podle mě, to bych taky chtěl říct, ona má taky jako důležitou jako pozitivní složku. Právě já nepovažuji vůbec nic úchylného na tom, že si odstřiháváte knoflíky zadkem prostě doma na svým vlastním gauči. Ať si doma na svým vlastním gauči dělá každý, kdo chce, co chce prostě. A tohle to asi dokážu představit spoustu jiných zajímavějších věcí, co se tam dají dělat než tyhle ty. A jiní lidi zase nějaký jiný věci. To znamená, ta individualismus nebo tahle ta hodnota má důležitou pozitivní stránku, že vytváří ten prostor té individuální svobody, a to je skutečná věc. Že jo? Ve chvíli, kdy se absolutizuje, kdy se propojí s tou mocí, kterou vám dává kontrola kapitálu, když začnete využívat tady tímhle tím způsobem, tak právě může přinášet ty negativní aspekty, o kterých tady dneska diskutujeme. V Francii podle mě to je právě projev nějaké té polarizace a rozdělení té společnosti, to, co by možná popsala to rozdělení na ty různé zóny, na ty různě barevné zóny, třeba ty bohatí, kteří se odpoutávají. To, co byste popsal, na co byste se ptal, vlastně jakoby ta transnacionální třída existují o tom knížky. I sociologové to zkoumají. Leslie Sklair například v roce 2000 napsal knížku Transnational Capitalist Class, a je to taková jakoby marxistická, pardon, on je Brit, analýza právě tady téhleté sociální třídy. Tak vlastně tyhle ty lidi, jako oni sdílejí, že národně mnohem víc, než sdílejí mezi sebou, než sdílejí se členy té vlastní společnosti. Ten hyperbohatý Američan má mnohem blíž k tomu hyperbohatému Francouzovi, se kterým se potkává v Davosu, a přemýšlejí o tom, jak budou řídit svět, tak aby to bylo, jakoby, oni tady pořád říkají, potom to mají ve prospěch všech, že? Protože mají pocit, že mají rozum na pravdu, to je v tom taky to nebezpečí, že ta moc vám dává tu možnost ovlivňovat, a vy to můžete vidět, my tady se o tom bavíme, jak budeme vytvářet občanské sdružení, já se zabývám taky studiem aktivismu, vytvářet občanské sdružení, vytvářet nějakou jako politickou alternativu, jednat v souladu, jak to označuje Arendtová, to je politické jednání hrozně náročný, bere to spoustu času, strávíte spoustu času na schůzích, kde se bavíte s lidmi, se kterými nesouhlasíte, musíte je přesvědčovat, je to hrozně náročný. Tak když jste bohatý a jste Bill Gates a máte největší nadaci soukromou na světě, tak prostě proti chudobě v Africe můžete bojovat mnohem efektivněji, rychleji, může to přinášet výsledky mnohem blíž, dřív. Jo. Tak tyhle ty lidi mají pocit, že to bohatství jim dává tuhle tu možnost, koordinují se, zdá se skutečně mezi sebou, a hlavně ale sdílí taky jako mnohem víc mezi sebou, než sdílí s někým, kdo prostě má hypotéku na bytě a musí splácet. Že jo? A dochází k tomu, právě k tomu rozdělování, k tomu odpoutávání se. Jo? Rozpadá se ta sociální soudržnost. Právě proto potom nevěří taky voliči těm politikům, kteří stělesňují tady tenhle ten status quo. Že jo? Ty pořád opakují to stejný dokola. Od roku 89 se opakuje pořád to stejný, že se musíme integrovat, musíme se internacionalizovat. Tahle ta obchodní smlouva nám přinese tolik a tolik pracovních míst, tohle. Spousta lidí v té společnosti ty pozitivní důsledky toho slibování úplně necítí, že jo? Stagnují, neposunují se, ty příjmy jsou pořád stejný, na to jsou data, to už dávno víme, ty čísla se můžou lišit, ale ten trend je jasný. Ta střední třída, ta nižší střední třída prostě při nejlepším stagnuje, zatímco to 1% je zase politický slogan. To asi není nutně jenom je to jakoby 1%, že jo? Ale jakoby ta horní třída, ta bohatné, právě jakoby díky těm možnostem, který dává ta globalizace a ten globální trh, a tohle to jsou výsledky a politické výsledky v těch jednotlivých společnostech. Dobře, já si myslím, že budete hrozně zklamaná. Vystáváme se teda. Můžeme se k tomu dostat. To, že ti nejbohatší se spojujou, jsou sociálně aktivní a tak dále, a vlastně tvoří tu svoji třídu, řekněme, tomu rozumím.
Ale jak to, že teda ti, kteří mají ty hypotéky a tak dále, tak masivně volejí vlastně? Jak se to může stát vlastně? Je tam někde psychologický důvod, proč to udělat? Ty nejbohatší lidi nejsou volitelní. Ale Trump, Babiš a tak dál jsou. Ale Trump není tak bohatý člověk, to on samozřejmě tak jako se tváří, no, ve Forbesu je, ne. Myslím, že v tom žebříčku někde na 70. místě, nebo já říkám, nevím přesně, no. Ale je v tom globálním žebříčku, podle mě. No, znamená, že jako patří mezi top, teď nevím přesně, nemůžu si vzpomenout, domluvám se, ale patří mezi jakoby top. Ale většina volených pozic není obsazená těmi nejbohatšími. To je škoda právě. Já bych rád volil jako šéfa Microsoftu. Já bych rád volil šéfa Nestlé, protože to jsou velké korporace, zaměstnávají někdy i miliony lidí a jsou to státy ve státě. Samozřejmě by to bylo zajímavé požadovat, aby představenstvo Nestlé nebo Gulf and Western bylo volitelné. Jo, ale já jsem vlastně špatně pochopil, teda on to myslí tak, že by se volili ti manažeři, ne že by manažeři těchto korporací byli voleni do těch politických funkcí. Ne, že by my jsme volili ty jasně, manažeři. Tomu se říká ekonomická demokracie, to je jeden z nejradikálnějších požadavků na tu sociální změnu. Jo? To je něco, co se v rámci našich životů nikdo v té místnosti, ne, toho se nedočká nikdo, kdo tady sedí, podle mě. Jo? Je to jedna z těch utopií. Jo. No ne, tak ono je, podle mě mnohem jednodušší by bylo přijmout nějaký regulační rámce a nějaký politický opatření, který by ty korporace donutily se rozdělit, tak, aby se podpořila taky nějaká konkurence na těch trzích, aby se prostě zabránilo tomu vytváření těch velkých jako různých jako oligopolů a tady těchto těch velkých uspořádání. Pokud by to bylo obecné pravidlo, které by platilo pro všechny a platilo by například všude, pokud by se podařilo, a to by se muselo, protože dneska máme globální trh, máme národní, politiky bohužel máme globální trh, to znamená jakékoliv opatření, aby dávalo nějaký smysl, to by muselo být přijato mezinárodně. Že no? A pokud by se to přijalo jako obecné opatření, tak by to bylo jedno z možných řešení, podle mě. Což je ale věc, která je pravděpodobně naprosto utopická a takhle si o ní tady můžeme povídat, když nejsme schopni přijmout ani nějaká plus minus efektivní opatření, týkající se fungování těch daňových rájů, což je mnohem menší požadavek, ale jako taky důležitý a možná blíž dosažitelný, protože tam je to víc jako konkrétní, tam to taky můžete nějak jako víc ukázat, že ty firmy, a to nejsou jenom velké firmy, že, si prostě snaží ulít ty peníze někde jinde, než kde žijí, využívají infrastrukturu prostě v západních vyspělých zemí, jezdí po těch dálnicích, děti teda už neposílají do těch veřejných škol, protože ty už jsou v krizi, ty veřejné školy, takže posílají do těch soukromých samozřejmě, ale jinak využívají tu infrastrukturu, sami ještě možná na těch veřejných vysokých školách vystudovali, ale potom ty peníze, ten zisk, který získávají v těch zemích, nedaní. Že? Zdaní je v některých jiných zemích, který mají nižší daně, nebo rovnou někde na těch Kajmanských ostrovech. To je problém. To je jednoduše uchopitelný morální problém, který vytváří důležitý politický a ekonomický problém pro ty ekonomiky. Když nemáte daňový výnos, tak nemůžete zaplatit ty veřejné služby. Že? Prostě to je podle mě téma, který se dá jednoduše uchopit, který teda ona zrovna nepíše, že? Mám pocit, ale patří do tý, jako to je to kompatibilní s tou pozicí. Tak. Ale ta pravda je taková, že skutečně velký zisky firemní na celém světě jsou generovaný pouze privatizací nějakých zdrojů a nebo státníma zakázkama. Nic jiného v podstatě jako velký zisky nikde jinde se nerealizujou. Jo, takový ten postupný pomalej, to, že střádáte a zvětšujete pomalu nějakou firmu, to je starý model, který už v podstatě se přežil a málo kde je vidět a už takhle prostě nefunguje. Jo. A ještě se vrátím k té otázce, my jsme na ně vůbec neodpověděli a já si myslím, že na ně máme kusy odpověď. Protože jak Babiš u nás, tak Trump ve Spojených státech stělesňoval určitý typ alternativy. A teď je to jako intuitivně nebo na první jako dobrou, je to vlastně jako to se nedá pochopit, protože on sám pochází z toho establishmentu, že jak Babiš, tak Trump, on sám je ten bohatý, který se jako veze na těch výhodách toho systému. A teďka teda i ti, a byli tam, že samozřejmě volili taky tradiční voliči republikánské strany, a to jsou bohatí lidi, že to je vždycky ten argument, který říká, volí ho taky bohatí, prostě to nejsou jenom ty, jako ty, my tomu říkáme sociologii, ti, kteří prohráli na té globalizaci, losers of globalization.
se nedá hezky přeložit stručně do češtiny, a to jsou ti, co prohrávají z té globalizace, tak ti ho volili taky, že jo? Ty, kterým ty, jako ty průmyslové pracovní místa oddriftovali do Číny prostě, tak ty ho volí taky, ve kterých žijou ve městech někde na tom středozápadě, kde přestali fungovat ty veřejné služby, kde přestala jezdit ta jedna tramvaj, co tam jezdila, kde funguje dobře ta veřejná škola, co tam byla, tak ho volili taky. A proč ho volili? No, protože ta protikandidátka tam jenom opakovala pořád ty stejné fráze. Ta byla kandidátka status quo, to je prostě jasný, ať už to víte napravo nebo nalevo, tak to říká každý. To byla ta, která opakuje to, co říkali ty politici předtím. A to, co říkali ty politici předtím pro ty lidi, kde ta tramvaj přestala jezdit, prostě nějak nefungovalo. Že jo? To znamená, že oni chtěli zatřást tím systémem, prostě říct, jako už toho máme dost, prostě je nám jedno, co to je za člověka, ale prostě je jiný, říká, že se to navíc sliboval, že se to změní, že, jo? Že ty joby přinese zpátky z té Číny a tak dál. To znamená, že se snažil mluvit i k téhleté skupině, když tam byl na těch volebních shromážděních a chtěl být tou alternativou. Stejně jako Babiš tady chce být tou alternativou. Pořád říká, není politik, že jo. Tam to jsou dinosauři, podívejte se na toho Kalouska, prostě všichni to jsou ti starý politici, já to budu dělat jinak, já jsem ta alternativa. Byla tady korupce, že u nás to bylo něco jiného, než to, že by odjeli ty pracovní místa do Číny, které ještě pořád plus minus nějaký jsou, tady tenhle ten typ teda. Ale byla to ta korupce a ty všichni jsou skorumpovaní, sociální demokracie, ODSka, všichni, Kalousek, ten kradl, všichni kradnu. Já jsem ta alternativa. Byla nějaká jiná levicová, byla nějaká, která by vzešla z nějakých jako občanských iniciativ, která by se mu postavila. Nebyla ani ve Spojených státech, že jo, tam to bylo plus minus na spadnutí s tím Bernie Sandersem, kterýmu se to nakonec nepovedlo. A tady žádná taková alternativa není, že jo, nebyla. Občanská společnost je... Nebo určitě ty občanské společnosti je slabý, není úplně jedno z mých témat, že tvrdím, že není slabá, ale v určitých ohledech jakoby ano. A tohle byla alternativa, která byla na stole prostě. Já si myslím, že to bylo ještě jednodušší, že ani nehledali ty americké voleči alternativu, ale že jim stačilo, že jim Trump slíbil, že se budou mít tak, jak se měli před 30 lety, před 50 lety. Je to o těchto těch věcech, o tom ohlupování. No tak. A než to hlupování, no tak jako... Můžeme se k tomu, abych se zeptal, tak ono vlastně jako se říká, že ti politici, kteří jsou voleni, nevím, jak je to s tím Trumpem, ale třeba ten Babiš, že je to takzvaná jako servisní třída, která slouží těm nejbohatším, který nejsou vidět, o který se jako nemluví. Jak se mluvilo o těch jménách v té Francii, že ty jména jakoby normálně neznáte, nebo tady v českém prostředí, ale znáte ty politiky, kterým slouží, třeba ten Macron, že to je servisní třída. A potom jako druhá věc, jako ještě, jak jste říkal vy, jo, nějakým způsobem, jsem se chtěl vás zeptat, já jsem četl dávno nějaký jako rozhovor s člověkem, který se jmenuje Bukovský, je to jakoby emigrant, který žije v Británii, byl by víc stejně slavný jako Solženicyn, viděli v tom článku, a on říkal, že pro něj vidí jako takové to, jako jak se teďka mluví, jako spoura proti elitám, že se jako o Trumpovi nedělá iluze, ale že pro něj je to taková ta věc, jako když v Sovětském svazu nastoupil Chruščov, že nebyl nějak zvlášť jako ten Chruščov jako schopný nebo něco, ale jako byl to ten náznak té změny, toho povolení, toho tání. Takže pro něho ten Trump jako stělesňuje, že on se nedělá iluze o Trumpovi, ale říká, že to je nějaká ta spoura, konec konců jako mnoho lidí se shodne, že prostě Clintová s tím svým jako úsměvem umělým to nemohla vyhrát. Prostě, jo? Že to bylo jako jednoznačně, že to demokrati prohráli sami, že prostě jako poslal tam Clintovou. Bylo přesně to, co jste říkal. Říkají to všichni, říká to tolikrát, my se máme špatně, někdo nám slíbí prostě, že se budou mít jinak. Tak mě by zajímalo, jestli jako, jak se třeba díváte na to téma jako spoura proti elitám, se kterého prostě tyhle ty hnutí jako těží. Tak jsem byl naposled. No, taky si uvědomme, že to přichází tyhle ty dějiny prostě ve chvíli, kdy je ten jazyk úplně vyprázdněný, jo, takže prostě my musíme znova definovat většinu pojmů a už při těch definicích narazíme na to, že to každý chápe jinak, co to znamená elita vlastně, co to znamená protest, jako všechno se musí znova popsat a definovat. Ty lidi zvítězili tím, že lhali veřejně, ale ta lež byla vědomá a přiznaná. Jo, když někdo řekne, že nebude krást, protože už si nakrad dost, tak přece jako chyba je někde v té větě, že jo, už. Jo, to
jako nevyžaduje složitou analýzu. A samozřejmě potom chyba je v té volbě, tak dávám já lháři hlas pro to, abych ho mohl potom ex post kritizovat za to, že lže. Jo? Nebo to jako... A proč to potřebuju teda? Ale ty lidi často slibovali úplný nesmysly, vys teda budem řídit stát jako firmu. Ten nesmysl už v té větě je obsažený, protože nemůžete řídit něco jako něco, co to není a co je pravým opakem. Ale přesto jakoby nikdo neupozorňuje na ten semantický problém už. No. Když odhlídneme úplně od všeho, tak už ta rétorika těch lidí, těch politiků je někdy úplně absurdní. Vlastně. A jak je možný zvítězit s absurdní retorikou, to já nevím vlastně. To, ale... No to jsem viděl moc pěkný kreslený vtip, jak Trump stojí před svými voliči dvěma, to jsou právě ti nejchudší z toho rezavého pásu někde, a říká jim, já jsem zbohatl přesně na těch lidech, jako jste vy dva. A oni mu jako přikvíjou, to zase budou liberálové naštvaný z týhletý hlášky. To zase vytočí liberály. Jo, jim je vlastně jedno, že jim do očí říká, že oni jsou, oni bohatý, protože oni jsou chudí. Hlavně, že to naštve někoho úplně jiného. To je jakoby ta kulturní dimenze toho asi zase, že já jsem zmínil tu ekonomickou, ale teď tady se zmínila ta kulturní, ta je asi taky důležitá, že jo, tady jako nějaký vnímání, to rozdělování není jenom mezi těma, jakoby těma ekonomicky nebo materiálně bohatýma a těma méně bohatýma, že jo, to je právě, to je asi lepší, že jo, to je jakoby ta elita, nějaká elita, vnímaná elita versus ten zbytek, že jo, já jsem vnímaný taky v těch diskusích, nebo bych někoho zajímal, tak bych byl vnímaný jako součást pražské kavárny. Petr Zelenka, ten to má jasně na sebe připnutý při každý druhý diskusi, ale já jsem toho taky součástí. Jsem předvzdělaný z vysoké školy, ze sociálně vědního oboru, s kritickým postojem k některým současným institucím. Žiju pod Letnou, ne na Letné, ale pod Letnou prostě všechno sedí. Jo? Jsem taky součástí vlastně té elity, že? Kterou jsem. Já jsem ten jakoby něco, co by mohl dělat poradce té Clintonové, nebo rozumíte, jo? Jsem tam jako nějak do toho jako zapadám net svým příjmem, ale svým životním stylem a svým jako svýma hodnotama, které jsou stejně internacionální nebo podobně internacionální, jako jsou hodnoty prostě těch kapitalistů, akorát já k tomu nemám tryskáč, nejezdím do Davosu a oni jsou vlastně v některých otázkách bychom se asi třeba shodli, rozumíte, jo? Jakoby, že ti vzdělaní lidi by se jako shodli, mají větší toleranci k různým životním stylům, že jo, podporujou, že jo, Clintonová prostě tyhle ty lidi podporujou menšinový práva, prostě tyhle ty jakoby důležitý kulturní otázky a tady prostě najdeme nějakou shodu, že jo? Zatímco na té druhé straně potom jsou ty lidi, kteří jako, ono to taky není tak úplně jako tak černobílý, jak to teďka se trošku jako kreslím, jo. Ale na té druhé, ale koreluje to, že jo. Jsou tam, často to koreluje, jsou tam lidi s nižším vzděláním, s nižšími příjmy, s nižším vzdělání taky prostě predikuje menší toleranci, například právě k nějakým těm různým životním stylům, k různým knoflíkářům a jiným lidem prostě. Je tam taková představa o tom, že bychom měli žít všichni nějakým stejným způsobem, tak jako jsme žili v té minulosti, že jo. Než se to celé jako individualizovalo a rozpadlo do těch fragmentárních příběhů. A proto jsem já vlastně předtím říkal, že, jako, že to má jakoby dvě mince, jo? Že vlastně jako z nějakého v určitý míře nebo v nějakým rámci jako funkčním ten liberalismus a ten respekt jako k té jinakosti je podle mě důležitý, že jo? Protože opakem je co? Opakem je to, že se všichni naženeme do jednoho příběhu, který budeme muset sdílet, že jsme všichni Češi a všichni si musíme myslet to stejný prostě a sexuální chování je jediný možný heterosexuální a knoflíkáři jsou prostě uchylové, který budeme léčit, nebo rozumíte, jo? Jakože prostě ten celý problém jako má víc dimenzí a je obtížný to jako zachytit v nějakým takovým zjednodušujícím schématu. Jo, dobrý, to taková jako znouzecnost. Já jsem chtěl jako odsuzovat knoflíkáře, jenom si těžko představím toho Kodeta nebo
teďka mi zapomněl se jméno toho herce, co hraje toho knuflíkáře. Jo, jenom si těžko tyhle ty dvě postavy potom dokážu představit, že oni budou a budou vytvářet nějaké jako aktivistické hnutí občanské, protože oni jsou právě rozpadlí do té své individuality a vlastně se s nikým moc nechtějí. Jo, to bylo myšleno takhle, to nebylo myšleno jako útok na to, co si budete dělat doma v obýváku, tam si dělejte, co chcete, ale ta přílišná individualizace už vám potom znemožňuje jít do nějaké společné akce proti jakoby v uvozovkách druhé straně, která jako vás utlačuje nebo vás omezuje. To bylo jasný, a pak je tam jako důležitá role, já už přestanu, ale je tam jako důležitá role té ideologie, že jo. Jakoby, že ten, že jo, a tam jakoby ten, zase ten individualismus může získat právě jakoby nějakou problematickou složku. My tady jsme začali jako celý tím, že jsme jako přijali ten celkový příběh té knížky a Naomi Kleinové. Naomi Kleinová je jedna z mnoha aktivistek, která jako má o světě jasno a vidí to v zásadě jako dichotomický tábor těch, to je toho 1%, který mu jde o sebe sama a toho zbytku, který na tom tratí, a to jsou ty lidi. A ona je na straně těch lidí a teďka chce ten systém, který bude pomáhat těm lidem, a my se teď dostaneme k tomu, co máme dělat. Ale takhle se to jako úplně formulovat nedá. Akorát jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. O čem by se začal bavit? Jo, o tom byl, jo, ale ta ideologie tak hraje vlastně hrozně důležitou roli, že ty lidi, a to je taky jeden z těch faktorů, proč jako se lidi neorganizují, právě protože uvěří tomu příběhu, tomu americkému snu, že jo, ten americký sen má taky svou jako důležitou společenskou roli, právě v tom, že jakoby tu energii těch lidí přešaltrovává z toho, že se budete koordinovat a budete se snažit získat něco kolektivní akcí a kolektivním jednáním v rámci toho sociálního hnutí na to, že budete budovat tu svou individuální kariéru, že jo, a budete se snažit dostat jakoby někam výš v té hierarchii. A to je taky jakoby, že jo, to je taky jedna z věcí, kterou jsme tady úplně nezmínili, že ta ideologie, a ta je podle mě hrozně silná, jo. Prostě já teď na to nemám žádný úplně jako data, ale podle mě bych nějaký to hledal, bych chtěl, ale nemám na to úplně žádný data, ale minimálně mezi českýma opinion lídrama, to můžu říct s jistotou, s mainstreamoví novináři, prostě lidi, co mluví do médií, je tam taková jako silná představa tady tohoto typu individualismu, který potom jako zabraňuje, když se ptáme na ty otázky, proč se teda lidi nekoordinují, proč je volej tyhle, proč jako se nedávají dohromady, proč nevytvářejí nějaký ty podporní skupiny a sociální hnutí, o kterých píše ona, tak to je jako jedno z těch vysvětlení, ne? Máme se každý starat sám o sebe, máme být co nejlepší, konec konců je to soutěživý systém, se teďka taky zdůrazňuje, to jsem zapomněl, že jsem říkal na začátku 90. let, teď je to soutěživý systém. Tam, kde jsem já, jsem mluví o jako excelenci výzkumu, pokud nejste excelentní ve výzkumu, máte velkou smůlu, takže tam přežívají jenom ti nejsilnější prostě, a tam musíte jakoby tu svou energii zaměřit, že jo, a tam se musíte realizovat a tam strávíte svůj čas, potom taky ještě máte nějaký děti, manželku a tak dále. A už jako není moc času na to sedět 5 hodin na schůzích a bavit se o tom, jak má vypadat lepší společnost prostě. Podle mě je to taky jako jeden z těch aspektů, který je velmi jednoduchý prostě. Zeptat, jestli teda v té nejvyšší vrstvě vlastně jakoby ta individualizace k tomu jako nepatří, když tam chcete patřit. Jako jestli tam ty lidi teda musí splňovat nějaký status, aby tam jako se mezi sebou jako brali, nebo jak to tam je třeba? No to jsou lidi, kteří mají strašně moc volného času de facto. Takže si jako můžou dělat vždy a vlastně se berou tak i v té individualizace, jako nemusí teda splňovat. Ale oni si to neříkají o sobě, jako my jsme součástí té třídy. Ono tak se volně přelejvá, ale v podstatě už si toho všimnou, když jejich děti chodí na společný univerzity, tak je to prostě propojený. Když se potkávají nějakých těch rezortech nebo letovistích, kterým patří, prostě lítají, tak se třeba svezou tím tryskáčem, prostě je to, jo, a tam to úplně přirozeně nastane a oni jsou skutečně spojení stejnou ideologií, to mají snažší. Jo, tak jako jestli můžu tomto, máte jednoduché, prostě rodiče by vás poslali do určitého typu školy, abyste, jak tady říkal pan Zaleta, abyste potkala ty správní lidi, a vy potkáte ty správný lidi a pak už vám to nepřijde, že sednete do toho správného tryskáče. No, ale zjistíte, tak někdo dorostete a řeknete si, ale se no, ale vy už dorostete, v té mentalitě, že jste potkala ty kamarády, že jo, prostě. A ty kamarády máte z té správné školy a oni tam to prostě patří k tomu životnímu stylu, že jo. Říkal Kurt Vonnegut jednou větou, říkal, až vám bude tolik jako mě, tak zjistíte, že vám vládnou vaši spolužáci z gymnázia. A v té Americe to platí, skutečně tam z ničeho nic potkáte někoho ve vládě a on s váma chodil do školy a vy jste úplně náhodou šéf nějaký opravdu velký firmy, a tak rád se s tím člověkem znova dáte dohromady a máte společný zájmy a všechno najednou si vzpomenete na to, jak jste vyrůstali, a všechno jakoby funguje.
Jo? Ale ta ideologie je důležitá. Prostě to je důležité si uvědomit, že ten systém je silně ideologický prostě a že se drží nad vodou vlastně nějakou ideologií, která je samozřejmě směšná zase, když se úplně obnaží a v podstatě tam, kde socialismus operoval nějakou historickou nutností, tak ten kapitalismus opravdu operuje tím, že když odbouráte veškeré regulace, takže tak lidskou přirozeností, jako až jako tou božskou nebo přírodní, je, tvrdí kapitalismus, je automaticky se organizovat kapitalistickým způsobem. Jo, čili on, ten kapitalismus říká, to je, když se uvolní všechny omezení, tak takhle bude vypadat ta společnost sama se takhle, jak když krystalizuje prostě nějaký sediment nebo něco, tak to takhle přirozeně vytvoří tyhle ty krystaly toho kapitalismu. To je podstata toho člověku, přirozenost naprostá. Jo? Čili to je ta zásadní lež v jádru toho systému a proto vlastně ten systém říká, není alternativa, protože tohle je systém, který je tak přirozený, že je přírodní úplně. Jo? A to je na tom děsivý, že jakoby není ta alternativa, jakoby nebyla ta alternativa a to se musí prolomit jako první. Vlastně tato, ale to je ideologická záležitost, to je normální jako blábol ideologický a ten bychom měli být schopni rozpoznat, že to není pravda, ale je to pouze ideologie a v tom se ty lidi shodujou v podstatě. Tohle oni, to jsou všechno žáci prostě Miltona Friedmana, jako který mu je 90 a furt tyhle bláboly jako šíří, ale oni všichni na tom vyrostli a teď jim je 70 a prostě ten svět podle toho řídí. A Friedman říká, perfektní chlapi, výborně to děláte. Říká, díky Miltone, jste to naučil, že? V 60. letech. On říká, no dobře jsem vás to naučil. Takhle to je, jako. A takhle se jako poplácávají po ramenu, ale takhle to je. Já ještě bych nějakrát pochopil vlastně, co a jak se stalo, protože vlastně mluvíte tady o nějaké příjmové nebo majetkové nerovnosti, ale mně přijde, že v západní Evropě je majetková nerovnost nebude asi o moc vyšší než nějakým 19. století, kdy byl nějaký zlej kapitalista a zbídační dělníci, kteří neměli ani žádný třeba volební. Ale jako mě spíš naopak přijde, jestli už naopak jsme se dostali do toho, že jako taková ta nižší střední třída je už jako dostatečně jako prokrmená, že už je jim tak jako zásadě to jedno, protože už se nechtějí organizovat, že nikdo netrpí hlady, nikdo nepotřebuje prostě nikdo vzít. Jo, jako navíc jako říkat, že jsou to prostě přímo nějaký oligarchové nebo kapitalisti. Já myslím, že to spíš jako mnohem víc najdeme v nějakých takových Rusku nebo něco takového. Tady jsou prostě nějaký anonymní akciové společnosti, kde ten má něco, ten má něco jiného, ale jako prostě je dost asi těžký si přímo. Ono i ten Babiš, jako jo, jako není to asi nejbohatší Čech a jako zastupuje on všechny ty bohatý v té vládě. Já myslím, že spíš jako kdo by se do té vlády prostě zase našel, aby prostě proti těm ostatním oligarchům získal nějakou konkurenční výhodu a něco jim sebral, nebo jo, jestli prostě přímo on chce krást tomu běžnému obyvatelstvu nebo ostatním oligarchům, nebo čistě mu to dělá jenom dobře, jo? Že to prostě je tam děsná spousta věcí, které jsou podle mě špatně nebo nedostatečně zodpovězený. Jo? Jak se to stalo vlastně? Jo? Ale to rozdělení toho kapitálu, ta propast skutečně vzrůstá a ty současní boháči jsou bohatší, než byl Rockefeller 120 let zpátky. Jsou, nebo byl Krupp prostě, nebo tyhle ty velký zbrojní komplexy před 100 lety, jsou ty lidi řádově bohatší. Jo. Můžu vám jenom to zareagovat? Kupoval jste si byt někdy teďka? Jo, jako prostě, když se podíváte jenom na ceny nemovitostí, které teďka přišly do Česka, tak je třeba statisticky potvrzeno, že současný mladý Francouz, když mluvíte o té jako nižší střední třídě, jsou jako statistická data 6 let stará z jedné knížky, tak prostě musí na ten byt vydělávat třikrát díl než jeho otec. Jo? A ten jeho otec si ten byt kupoval v 80. letech, nebo na počátku 90. let 20. století. A ten mladý Francouz teďka si kupuje o třikrát díl a projevuje se to obrovským způsobem tím, že ta střední třída, která je jako masírovaná tím, že je střední třída, je obrovsky zadlužená. Jo, že permanentně sledujete jako stavy jako nárůsty zadluženosti jako jednotlivých jako lidí v tom bohatém světě, tak ty dluhy domácností rostou. A to jste ukázal na jeden typ jako aktiva, který prostě je předražený kvůli tomu, že se sypou peníze do ekonomiky od Evropské centrální banky. Dobře, ale to je to, že tam jsou prostě všichni prostě radikálně líp, než byli před 50 lety.
To je pravda, ale máte jako jeden ze základních jako znaků střední třídy je to, že máte zajištěno bydlení, že můžete zafinancovat svým dětem školy a dostanete se za, jako jednou za rok na dovolenou. Když se jenom podíváte na to, jak třeba na západním světě, a je to jako brutálně to vidět třeba v Anglii nebo v Americe, tak tam obrovský, jako je obrovský problém s tím, že ty lidi jako se zadlužují jenom tím, aby mohli vystudovat. Takže oni vstupují do toho aktivního života s obrovskými dluhy ze studií, teď se musí zadlužit hypotékou na byt. A to je něco, k čemu vám to, že si koupíte jako mobilní telefon, nebo že v tom spotřebním zboží, jak o tom mluvíte, je to jako daleko jednodušší, tak to je něco, co, už, jako, co vám jako zásadně nevyřeší ten základní problém. A základní problém, abyste měl kde bydlet, abyste mohl dopřát dětem vzdělání. A to je prostě, jo, a když se podíváte, tak ceny nemovitostí v těch velkých metropolích rostou obrovským způsobem a tam se to děje, že? Máte to takhle, tak to je jako jednoduchý, jako... Ale ty nožky se rozbírají. Jako jednoduchý to, že jak jste říkala, že ta střední třída je namlsená, no ona byla namlsená, my jsme možná namlsení ještě. Ale teďka už ne, teďka už jako když chcete pořídit dětem bydlení, tak už je to problém, protože jako ten nepoměr, jo, mezi cenou třeba bytu, jako nějaký základní jistoty, kterou potřebujete k životu, jako někde bydlet, tak prostě na tom je to jako krásně vidět. Omlouvám se, do toho jako vstoupil, ale takhle jako je to... Ne, dobrý, já si myslím, že to je potřeba vyjímat asi dost ještě širokým pohledem, protože všechny takové aktiva, které jako jsou závislí na úrokových sazbách, jsou prostě vylítlí nahoru a asi až přijde další krize, tak se zase to bude taková korekce, že se asi budeme hodně divit, no, ale jako... Já prostě nemůžu moc úplně souhlasit s tím, že pokud prostě demokracie fungovala, nebo jako vy říkáte, že bude konec nějaký kapitalismu. Podle mě kapitalismus tento nějak přežije, ale demokracie bude mít spíš jako veliký problém, protože kapitalismus přežívá v nějakých všelijakých strašných zemích, kde by se nikdo nechtěl bydlet a demokracii tam nikdy neměli mít a asi ani neplánují. Jo. Takže jako, jestli kapitalismus končí, to si nevím, nejsem jistý, že končí. Ten má pro mě tuhej kořínek. Má, no. My doufáme, že se bude nějak transformovat, ale to říkáte správně, kapitalismus od druhé světové války se snaží udělat rovnítko mezi kapitalismem a demokracií. To rovnítko je falešný, samozřejmě neznamená to, že když chcete demokracii, musíte mít nutně kapitalismus a výborně se mu daří v despotických režimech nebo polo nějakých despotických režimech, takže tam to rovnítko není. Kapitalismus obecně zase na té psychologické úrovni má jeden zásadní problém. A ten se ukazuje samozřejmě při tom kontaktu s tím terorismem nebo s tím uvažováním vlastně arabským. Kapitalismus má spoustu stoupenců, kteří ho rádi budou využívat, nebo spousta lidí bude rádo jako členem kapitalistické společnosti, ale je problém najít někoho, kdo chce položit život za kapitalismus. Jo. Tam vlastně tato skupina lidí se generuje velice obtížně a ten systém v tom selhává. Takže ten systém se snaží spojit samozřejmě s nějakou hodnotou, za kterou případně by bylo možno ten život položit. Jako je svoboda, jako je demokracie, jako je třeba právo na nějakou jako reprodukci nebo právo na sňatky homosexuál nebo cokoliv. Prostě ten systém se zoufale snaží stotožňovat s těma dle ideálama, za který už je možno teda bojovat s nasazením života, ale samozřejmě ten systém, tam to rovnítko není. Samozřejmě kapitalismus neznamená svobodu, často právě naopak. A pak je teda otázka, za co bychom chtěli položit ten život, jo, v těch dalších krizích, které přijdou. A nebudeme chtít položit život za to, že bude mít teda samoška otevřeno do 12 v noci. Jako, samozřejmě ne. Nebo za to, že burza, že poroste DPH o 3% ročně, za to nikdo nepoloží život. Že? A když oni nám budou říkat, ale položte život za svobodu, tak my musíme říct ano, ale tam není rovnítko mezi kapitalismem a svobodou. No, já bych sama jel jako naprosto souhlasil, jste to podmenoval přesně, ale myslím si, že ta knížka, mimochodem, jak jsem pochopil, když jsem četl předtím ty knihy na Michaelové, je přesně o tom, jakože to, co je ohrožený, jako není globální kapitalismus, ale demokracie. A právě ta nerovnost společenská ohrožuje tu demokracii. Protože je to většina analýz současných jako sociologů, politologů, kteří říkají, že ten problém demokracie je právě velká nerovnost, a že která zpochybňuje právě víru v ty demokratické instituce. Mně právě přijde prostě, že je strašně diskutabilní, a jako jo, nechci zavírat celý čas, ale jakože
je strašně diskutabilní, jestli jako všichni tyhle ty experti, co mají v Americe nebo u nás, nebo buchy kde jinde, jestli opravdu oni ruší regulace, protože podle mě na těch regulacích se nám pak strašlivě dobře vydělává, jako jo, že vlastně jako jsou to samozřejmě cílené regulace, které jako, že jako jasně, no tak v Americe regulovali leteckou dopravu, no ale letenky šly strašně dlouho, takže i prostě ty lidi, kteří jako tady na ně se asi zaměřujeme, z toho něco jako jo, prostě deregulace energetická, telekomunikační, vždycky z toho nějaký ten prostý občan něco taky měl, jo, takže jako je možný, jako já to z toho Trumpa mu tolik nekoukám, prostě, který všechny regulace nebo deregulace zavádí, ale mně přijde, že prostě takový ty dotace, veřejné zakázky, že ta regulace je prostě pro spoustu těch kapitalistů naopak spásonosná, jako jo, cílená regulace s tím správným směrem. My jsme měli na mysli deregulace, které způsobily tu krizi v roce 2008. Jasně, tam samozřejmě byly nějaké kontrolní mechanismy, které oni v těch 80. 90. letech rušili. Nemůžete si pojišťovat vlastní podvodný bankovní produkt, no prostě a tak dále. S tou nerovností je to vlastně tak, že ona po druhé světové válce rapidně klesla. Máte pravdu, že v 19. století byla vlastně úplně na stejný úrovni, jako je dnes, ale druhá světová válka tu nerovnost radikálně snížila. Na to dokonce sociální stát, jako vlastně sociální stát vlastně, no, to jsem říct, Německo, nebyla, Francie, to všechno vlastně prostě tam se docela to... A na to existuje velmi dobrá vlastně studie, která vyjde jako třetí kniha naší edice, která sleduje dějiny nerovnosti ve velmi širokém měřítku, opravdu od počátku civilizací, kdy se šetřilo pro příští generace a ta další generace už měla nějaký náskok a pak se to nabalovalo. No existuje globální bestseller na to téma, že jo, který byl přeložený taky do češtiny, to je Piketty, Kapitál 21. Ano, a tahle na něj navazuje akorát v širším historickém měřítku a ta kniha vlastně říká, nerovnost snížily jenom ty nejbrutálnější věci, jako jsou války, hladomory, revoluce a epidemie. A to pokud, se, jste, pokud jako, se tomuhle něčemu chceme vyhnout, jako nejenom. Jako říct, že druhá světová válka snížila nerovnosti v Evropě, není podle mě vůbec ne, v pořádku. Ne, že vznikla, ne, že vznikla, ne, ale že jediná ji snížila. A ne, to právě není pravda, že jo? Aby to znělo jako trochu smysluplně, jak to musí být takhle. Reakce na druhou světovou válku snížila, politická reakce na druhou světovou válku snížila. Ty nerovnosti a vytvořila systém, který jako zabránil jejich kumulaci. Že? To je přesně to, co vy říkáte, to je etablovaný příběh taky v politické ekonomii. Říká se tomu zlatý léta kapitalismu po druhé světové válce, od konce druhé světové války do konce Bretton Woodského systému, na začátku 70. let, kdy se vlastně začala jakoby, do té doby, někdy se tomu říká, zapuštěný liberalismus. Takový nějaký jako kompromis mezi regulací, pravidly a zapuštělostí v těch sociálních institucích a politickou kontrolou a to tím respektem k těm knoflíkářům a nejenom. A byl to prostě nějaký určitý model kapitalismu, který popisuje těch 30 let po druhé světové válce, který pak se začal jakoby rozpadat. Je to deregulace asi správný slovo prostě. A liberalizoval se od 70. let a politicky to bylo zaštítěno a potom jakoby zarámováno právě těmi dvěma velkými politiky pravicovými ve Spojených státech a ve Velké Británii a vytvořil se prostě ten jakoby systém, který vypadá jinak. Toho Pikettyho se taky podíváte na to, že a nejenom tam, že jo, to se taky diskutuje v České republice moc ne, ale ty nerovnosti začaly růst zase po těch 70. letech v těch vyspělých ekonomikách, že jo. Takže nějaký data, jsou různý data, teďka jsem stejně našel nějaký čísla, nemá smysl, abych je tady teďka říkal, jo, ale ty příjmové nerovnosti mezi těma, co jsou nahoře a mezi tou střední třídou rostou v těch vyspělých ekonomikách. Podle mě, podle všech dat, které máme k dispozici, snižují se životní šance dětí, těch, kteří mají nižší příjmy, protože nejsou schopni zajistit prostě dobré vzdělání a dobré pracovní příležitosti těm svým dětem, takže ve spoustě vyspělých ekonomik děti dneska mají nižší příjmy, než měli jejich rodiče, což jejich rodiče nikdy nezažili. Ty měli vyšší příjmy, než ty jejich rodiče. To je jakoby nová věc. To znamená, že šance do budoucna pro naše děti, že se budou mít lépe, než se máme my. To, co byl příběh mýho otce, když podporoval revoluci v roce 89, že to dělá pro mě, abych se měl líp, než jsem měl on, tak vlastně spousta lidí, kteří jsou i vlastně v nějakých profesích střední třídy, to není, jakoby nejsou na té společenské žebříčku nebo v té stratifikaci na spodu, je to pro ně obtížný zajistit. Je to obtížný zajistit, protože taky
jednak kvůli tomu fungování toho ekonomického systému, o čem jsme se tady dneska bavili v zásadě jenom, ale taky tam do toho vstupuje to, co tady bylo zmíněno, takhle jenom letem světem, že jo, ta automatizace a technologická změna, která bude například likvidovat určitý typ pracovních míst a možná se budeme divit, který to budou. Jo, to nebudou jenom právě ty manuální, to budou taky některý, který nepatří do té oblasti ty manuální práce. Takže to taky mění celý ten to portfolio možností, který ty děti, které přichází teďka po nás, budou mít a který bude odlišný a pro určitý sociální třídy nebo skupiny, jestli nechcete používat to slovo, tak prostě vytváří jako těžkou situaci. Americký data, když se je vždycky nejvíc, amerických sociálních věců je taky nejvíc, jsou nejvlivnější, když si vezmete nějakou knížku Arkids od Putnama, že slavný americký sociolog, to by se taky mohlo přeložit, tak nějaký tři, čtyři roky stará knížka právě o životních šancích dětí z té nižší střední třídy, což byl on sám, že to také je to podle mě dobrý na přeložení, protože to není taková jako heavy, těžká prostě akademická publikace, ale se to jako zarámovalo takovýma jako individuálníma příběhama a jedním z těch příběhů je taky jeho, toho autora samotného, tak on je ten, který vlastně využil tu sociální mobilitu, která byla k dispozici tehdy v té poválečné Americe a dostal se prostě ze spodu na jednoho z nejznámějších univerzitních profesorů ve společenských vědách, což moc neznamená dobře, ale stejně ve Spojených státech na vynikající univerzitě. Jo? A teď vlastně popisuje a používá kvantitativní data, aby ukázal a ukazuje to v každý z těch kapitol, že tyhle ty možnosti a příležitosti se prostě pro ty současné mladé generace uzavírají a že se posiluje to, co označuje člověk jako reprodukce toho sociálního statusu. To znamená o životním úspěchu vašich dětí více a více bude rozhodovat to, jak se umělo narodit, a ne to, jak se bude samosnažit, aby vyniklo. Jo, to je jakoby ve zkratce, zjednodušeně řečeno. A to je podle mě problém, to je i morální problém, že jo, prostě. Jo, tady začínáme řešit jakoby důležitý otázky toho, jestli, když jste si měl prostě narodit správným způsobem, tak jestli za to máte být jako odměněn. To je prostě morální problém, prostě, jo. Kdybychom teď přešli už na to... Tady sedíme dvě hodiny, tak nevím, jestli se teďka úplně nevyšťavíme. Ale tak asi nás připravíte o to, jako, co tady jako čekáme. Co? No, o to pojistu. To jste měli říct, jo, ale protože ta knížka, já nevím, jestli to můžu, ať to nezdržujeme, ale ta knížka, ona je docela skoupá. Když si přečtete některé recenze na tu knížku, tak na to upozorňují, že vlastně to je knížka aktivistická, to je knížka, která jako každá aktivistická, chce to být manifest, ten Leap Manifesto se taky jmenuje, ale ten manifest samotný má pár stránek, ten na konci ty knížky má pár stránek a je to uvozeno takovou dlouhou kapitolou právě jakoby diskuzi té alternativy, ale to je spíše zase jakoby diskuze jako nějakého prožitku té autorky o tom, jak přemýšlela o těch alternativách, jak je formulovala, s kým se potkávala, na jakých setkáních, při jakých blokacích a kolektivních akcích se účastnila, kde se diskutovaly jakoby ty alternativy, než to, že by nějakým způsobem se tam jako rýsovala nějaká alternativa. Jo? Pak jsou tam jako nějaké hesla, které se týkají omezení klimatických změn a nerovností a podpory ekologických toho průmyslu a tyhle ty věci, ale jakoby, že by tam byla nějaká jasnější představa nějakých konkrétních kroků a to podle mě ani od ní nemůžeme chtít, tak to tam úplně nenajdeme. No zároveň s tím ta kapitola, která uvozuje ten manifesto, tak to si myslím, že je jako hezká načtení, protože ona, jak ta knížka je aktivistická, tak to chce být taková jako hrozně pozitivně napsaná, tahle ta kapitola. Zatímco čtete ty předcházející kapitoly a pořád si čtete o těch negativních trendech, o kterých si čtete už 30 let, teďka si oni čtete trošku jiným způsobem, ale pořád jsou to ty stejné negativní trendy, akorát je to mnohem horší, než to bylo. Ten korálový útes, který říkali před pár lety, že umře, tak už umřel. A všechny tyhle ty věci takhle se jako projevují, čtete si to a dostáváte z toho prostě hroznou depresi, že se o tom píše, tiskne se spoustu papíru zase, že jo? A vlastně jako ta karavana jede pořád dál a moc se jako na ní jako moc se nemění ten směr. Tak potom ta poslední kapitola je taková jako vlastně radostná. Ona chce být, že jo? Ona nechce jenom ta knížka diagnostikovat tu situaci, ona chce být motivační, že jo? Já dělám taky to politický aktivismus a tam
se tomu říká jakoby motivační role způsobu komunikace o tom politickém problému, a ta poslední kapitola jako chce vybudit lidi k akci a chce říct, že i když ten Korálový útes umřel a stalo se spousta jiných hrozných věcí, takže má smysl něco dělat a má smysl se setkávat a vlastně takhle vytahuje takový příklady těch pozitivních iniciativ z celého světa. A nevím, jak je to, jako, to asi působí na každého, bude působit na každého nějak jinak, ale evidentně tam nějaká snaha takhle jako spíš, že byste tam dostala recept, který byste jako aplikovala, nebo nějaký jako prášek, který by se jako roztrhl, vysypal se do vody a pak by nám vybudovala nějaká jako společnost nová, alternativní, tak spíš vám chce dát jako nějakou pozitivní energii a vybudit vás k tomu, abyste jako na té úrovni, na které jste schopni, sami začali něco dělat, začali o tom přemýšlet a neříkali, že jenom, že there is no alternative, že prostě to, takhle to je a nedá se nic dělat, vezmeme si 8 milionovou hypotéku a jdeme na to. Vrátíme ji do 30 let. Já se ještě zeptám, mluvili se o dětech a o jejich vzdělání, ale mně připadá, že aspoň u nás, čím dál tím víc, děti nedělají to, na co mají vzdělání. A když se zeptáte poprťáka, čím chce být, tak chce být youtuberem nebo influencerem, ale to jsou podle mě pseudo povolání, který nic z té společnosti nepřinesou. Každý chce radit, jak máte žít a jak se máte starat o své domácí miláčky a takovýhle věci, které nemají žádný smysl pro normální práci v životě. Moje generace jako vyrostla těsně po válce nebo s dětstvím v 60. letech. Prostě nechápe, že ty lidi, v podstatě mně připadá, že ty mladí lidi, kteří opravdu nemají velký zaujetí k nějakou věc, kterou pak vystudujou, takže se živějí pseudo činnostmi, které rozhodně té společnosti a tudíž ani jejímu posunu někam k nějaké nápravě nemůžou pomoct. No tak to souvisí se zánikem zaměstnání jako takového. Oni už asi nemají velkou šanci, že dostanou nějakou dlouhodobou zaměstnaneckou smlouvu, taky, že budou zaměstnaný na krátkodobý smlouvy, externí smlouvy, zaměstnání jako takový končí v podstatě, jo. To pomalu, ale jistě. Já jsem to zažil na vlastní kůži dřív než jiný lidi, že jsem studoval filmovou dramaturgii, ve chvíli, kdy jsem vystudoval tu vysokou školu, ten obor, tak ten obor zaniknul po revoluci okamžitě, takže já jsem se jako čerstvě s diplomem jsem se ocitnul jako zástupce ohroženýho druhu hned, který vlastně hned vyhynul v podstatě. Jo? Ale to děláte v podstatě? Dělám alternativní profesi, kterou jsem nevystudoval, to znamená režíruju, to jsem nevystudoval, prostě musel jsem se takzvaně flexibilně přizpůsobit tomu trhu. No a můžu si namlouvat, že to je ještě blízko tomu oboru, který jsem studoval, není to blízko tomu oboru, opravdu režírování a psaní něco jiného. Ale tak se tím jako utěšuju a furt jsem jakoby ještě v tom oboru a nejsem. A to prostě ten trend, který samozřejmě ty lidi zažívají teďka opožděně taky a bude to čím dál tvrdší, tenhle ten trend. A tam dokonce dochází k tomu, že psychologové to označují v manželství, jak oni říkají, vy rozvodem nezískáváte zkušenost, ale neskušenost. Čili další vztah, který uzavřete, vy do něj vstupujete neskušenější, než jste byli před tím prvním rozvodem svým. A on se teda aplikovat i na ty zaměstnání. Vlastně říkají, vy čím máte víc zaměstnání v té nové společnosti, tak vy jste, tím jste neskušenější. Vlastně. Jo? Čili vy vlastně očekáváte, když máte 7. zaměstnání, vy jste na tom hůř, než jste měl 2. zaměstnání. Jo, tam dochází k tomu převrácení těch hodnot, že vy nezískáte životem zkušenost v nějakém oboru, ale získáváte vlastně neskušenost, nedůvěru v to, že jste zaměstnatelná a nejlepší investicí potom vlastně nic nevědět. Jo, to je úplně dochází k tomu. To je manželství, že když se 10x rozvedete, tak to znamená, že nejste schopen žít. Já si po 11 si taky rozvedete. Ale mně to třeba nepřijde tak pesimisticky. Já si právě myslím, že když ty děti v tomhle věku jako necháme dělat ty jakoby blbosti, ty experimenty, tak mi přijde, že mnohem rychleji by možná mohli mít šanci udělat takovýto kolečko, kam vlastně mám posílat tu energii, než my, který na to přijde ve 30. A teď spousta matek, jako, který jsou na mateřský dovolení jako já, tak prostě nechtějí dělat to, co dělali předtím 10 let. A těch lidí je x strašně moc, prostě čím dál tím víc. A já si myslím, že ty děti, když je necháme tyhle ty kraviny dělat,
tak to rychleji zjistí a rychleji zjistí, kam tu energii mají dát. A to si myslím, že je teď strašně důležitý, aby právě lidi, kteří aspoň trošku zbytek té energie nějaký mají, nebo třeba mají aspoň trochu peněz a už nějaký bydlení zajištění, tak zjistili, co vlastně mají dělat, kam tu energii mají poslat. A to si myslím, že je trošku nějaká cesta z toho dál. To dneska spousta lidí hledá, že jo? Co mají vlastně dělat. Ale můžete hledat do 40, to už máte většinou rodinu a musíte jít. No, tak my jsme prostě nastoupili trochu, jakoby, už to máme, my jsme starší, ale ty děti mají... Jste opožděný ve vývoji, než byla naše generace, to se dá smyslit. No, to mi se říká prodloužená adolescence, vlastně. No. To je modální věce, jako si reakce třeba na vývoj těch společností. Si myslím, tady paní, co říkáte, tak ve vaší generaci nejvíc jedna třetina vašich vlastně jako lidí, že ve vašem věku, tak nejvíc jedna třetina dělá tu práci, na kterou se tehdy vyučil nebo na kterou si dělal vzdělání. Nevěřím, že je to víc. V mý generaci i v té mladé generaci si myslím, že je to pořád stejný. Je to prostě stejný svět a běh. A já v tom vidím, že to je takový to znejistování. Ve své podstatě, třeba i v této knížce, ať je jakkoliv určitě zajímavá i ve všech těch argumentech, tak taky znejisťuje. Znejisťuje kapitalismus jako takový, čímž nechci jako říct, že by to bylo špatně. Jako, že určitě polemizovat se má, ale ne, nemá se znejisťovat. A dneska já z toho cítím i z toho dnešního večera, jako že jsme zase znejistění. A to si myslím, že určitě není pro budoucnost naši dobře. Protože tady jsou daleko větší nebezpečí. Moc bych si přál, aby příští debata, třeba nad nějakou knížkou od paní Naomi Klein, byla právě třeba o tom, že začne studovat státní kapitalismus, který tady je ve světě, myslím. A teď mám na mysli svět rusko-čínský. Rusko a Čína, to je státní kapitalismus. A to je daleko horší, podle mě nejhorší forma kapitalismu, která velmi hrozí. Nejenom nám, blízkým, tehdejším jejich satelitům, velmi rádi byli, aby jsme zase byli jejich satelity, takže tohoto nebezpečí... To docela dobře dalo být na první knihu, čínským kapitalismu. Ale přesto si myslím, že dobře, to jsou všechno teorie, ale dneska už i ta rusko-čínský kapitalismus se dostává do velmi velké praxe, už se z ní stává největší imperialista. Tak jak se říkalo, že Američani, ještě jsme to byli učení, jo, Američani imperialisti, tak to už to jako vůbec neplatí. Dneska největší imperialisti jsou vlastně Rusko a Čína. Taky to dnes a denně prokazujou a ukazujou. Mimochodem žlutý vesty ve Francii, to je taky práce Rusů, nikoho jiného. Takže já, jak říkám, byl bych moc rád, bychom se setkali právě třeba příště na takovouhle knížkou. Jenom v smyslu toho, že se o něm bude debatovat, ale ne v tom smyslu, že už budeme pro ten státní kapitalismus patřit, což je daleko horší forma. A pro mě pořád kapitalismus je do značné míry spojítkem právě s demokracií, ačkoliv samozřejmě kapitalismus je i v jiných, tak jak to bylo řečeno, v různých královstvích a podobně saudských, ale pořád je to velký pojítko a myslím si, že je to pořád nejvyšší forma a vlastně uspořádání společnosti se všema jeho velkýma chybama, o kterých jsme tady dneska mluvili. A proto bych si přál, aby to takhle vlastně jako nadále trvalo. Pro mě je zásadní to, co se děje v těch Spojených státech, protože to by měli být naši, nebo jsou to naši spojenci. Jo. Samozřejmě to nebezpečí z východu je obrovský, ale to je prostě jiný kontinent zase, jo, ale tam, kam, jako já myslím, že my patříme a tam, kde můžeme kritizovat vlastně ten systém, jehož my bychom měli být součástí, nebo jsme součástí, tak to je ta Amerika. Ta Amerika pořád ještě je jakoby symbolem určitýho typu života prostě, nebo uvažování. A taky tam platí pravidla a to je hrozně bojitý. No, ale my si myslíme, že to je divoký kapitalismus, tak není. To je právě daleko svázanější. Ale ty pravidla se ale mění se. Pravidla tam platí. Ano, prostě. No, ale daleko víc tam platí pravidla. Než u nás. Jo. To daleko víc. Jinak nad dalšíma knihama té Adice si určitě sejdeme právě, že v téhle té první knize je o státním kapitalismu, to je prakticky celá o státním kapitalismu. Tak budete muset přijít na jinou diskuzi. Ale já nemyslím, že to z toho vyplývá nějaký znejistění. Jo? To je, ta nejistota je součástí toho systému, diferenciace těch finančních, toho bohatství vlastně,
ta diferenciace bohatství sama o sobě generuje velkou nejistotu vlastně, nejistota zaměstnání, nejistota budoucnosti, nejistota nebo jistota, že to nebude lepší a tak dále. Ta nejistota je součástí toho systému. Já si nemyslím, že my jsme ji tady dneska nějak podpořili, tu nejistotu, a nebo že z nějaký debaty takhle přátelský může ta nejistota vyplynout. A ona taky není součástí té knihy, ona nevrhá toho čtenáře do nějakého vzduchoprázdna, ona jenom dobře nebo krásně pomenovává určitý příběh, jak jsme se dostali tam, kde jsme. A ten příběh je dramatický, ale vlastně to optimistický na tom je to pomenování, nebo ta odvaha některé věci pomenovat. A pak, když máte radost z toho, že někdo za vás něco dobře pomenuje, jo, tak z toho můžete čerpat velkou naději. Nebo já to takhle mám. Samozřejmě, když jste plně v jako takovým názorovým třeba rozporu s tou autorkou nebo s jakýmkoliv autorem, tak člověk těžko z toho pak nějakou radost čerpá. Ale pro lidi, kteří v zásadě jakoby tušejí, že něco není v pořádku a hledají tu formulaci nebo hledají ten narrativ, v podstatě hledají ten příběh té současnosti, tak tady si myslím, že ta naděje a ta naděje tam prostě je. Já mám takový zaslání zásadní, že jediná jistota je nejistota. A myslím si, že na ty nejistoty není nic špatného. Protože vlastně voliči Trumpa, voliči Zemana jsou všichni znejištění lidi, že jo? A někdo jim slibuje falešnou jistotu. A jde o to taky, že aby člověk žil nějaký plnohodnotný život. Nemusí, prostě nejde o to, jaký ten establishment úplně jak funguje, nebo tak jde, samozřejmě, ale, nebo jak se jmenuje, ale aby jsme byli spokojeni s tím, jak žijeme. Ale ukazuje se, že vlastně do budoucna člověk bude muset věnovat poměrně dost času nějakým společenským aktivitám prostě, no. Že to jo, nějakému setkávání, tam samozřejmě žádný jednoduchý recept neexistuje, jednoduchý řešení nejsou a všichni se shodují na tom, že to bude nějaká dlouhodobá mravenčí práce vysvětlování pojmů ostatním sousedům, v podstatě organizace lidí na té úplně základní úrovni komunální, jo, vytváření nějakých spolků prostě a tohodle, že jinak to asi nepůjde. Já bych se zeptal, jak si vysvětlíte to, že vlastně žádná z těch alternativ, která řekněme vyplývá z toho levicovější části spektra, se v naší zemi vůbec neujala. Když je většina těch stran, nebo kdo to zvednul, tak většinou skončil na pár procentech, případně zapadl úplně. A většinou, kdo teda reprezentuje tu levici, jsou většinou ty konzervativní témata, o kterých tady taky se mluvilo. Tak jak to, že u nás, kdykoliv někdo začne mluvit o nějaké alternativě, tak to velmi rychle zapadne, případně to skončí jako s varováním, tohle už se zkoušelo a dopadlo to vždycky špatně, tak radši nic neměníme. Podle mě i Babiš vlastně reprezentantem toho, radši se jako nedívejte po alternativách a běžte byrokraticky dopředu. Teďka se blízká na lepší časy, když ta Praha sobě například jako občanská aktivita, ne jako stranická aktivita, ale občanská, vlastně měla přes 100 000 podpisů, dostala se do voleb tím pádem na pražský magistrát a je to čistě občanská iniciativa. Jo, a to je určitě cesta. Jako, a ta vlastně hrdost najednou na tu iniciativu je veliká. Jo, najednou to, co jsem zaznamenal ve svém okolí, jsem Pražák teda, a jsem z Prahy 7, kde oni před pár lety teda vyhráli ty volby na Praze 7, tak najednou je to hrozně občerstvující, nebo je to hrozně příjemný, že může to být hrdej na nějaký lidi, kteří prostě fakt jako pár let vysvětlovali někomu, co mají v úmyslu, obcházeli po ulicích, prostě sbírali podpisy, teď tam na tom magistrátu sedí a říkají, co mají v úmyslu udělat a prostě všechno zveřejňujou a ty kroky nějak jako komunikují s tou veřejností. Neudělají zázraky, ale je to prostě nějaký tlak a je to hrozně příjemný, teda musím říct. Já neříkám, že přetvoří Prahu v nějaký jako ráj, ale jsou to lidi, kteří najednou prezentují třeba plán, co s tím městem by se mohlo dělat v dalších 20 letech. A v tom plánu jsou takový jako zajímavý
prvky, které se tam předtím neobjevily vůbec. Jo. Takže to bude těžký to prosadit, jo, protože ta mašina je ohromná. Jasně, to, ale najednou je tam zase je tam nějaká jo, naděje. Jako prostě, je to naděje. A není to planá naděje, prostě vzešlo to normálně z lidí ze spoda. Jo. Ale musí se jim dát jako šance, trpělivost. No tak mají 4 roky, no tak. To je málo. Dobře, naschledanou. Já si myslím, že vy jste položil otázku, která je hrozně důležitá, ale to je prostě tak jakoby na diskusi, která by se týkala krize nebo neschopnosti levice v postkomunistických zemích a krize levice v západní Evropě. A já si myslím, že by bylo možná lepší po 2 hodinách skončit prostě s nadějí a jít přemýšlet o těchto tématech domů, možná si přečíst tu knížku a nechat to na nějakou jinou debatu. Já si myslím, že to se nedá stručně odpovědět a pokud to má být stručně, tak abych se vrátil v kruhu k tomu, s čím začínal Petr Zelenka. Myslím si, že tady jakoby velký vliv toho přemýšlení a spojování těch levicových alternativ s tím dědictvím minulého režimu. Je to trochu složitější, ale pokud mám říct jednu větu, tak bych to takhle řekl. Tak jo. Tak tím my jsme skončili. Děkuji vám moc všem za pozornost, za to, že jste tady seděli 2 hodiny, jste vydrželi. Děkuji našim hostům, Ondřejovi Císaři a Petru Zelenkovi. A těším se s vámi, se všemi zase nad nějakou debatou, nad nějakou jinou knihou tady u vás. Já děkuji.